Děkujeme, že jste si stáhli knihu z bezplatné elektronické knihovny Royal Lipcom. HTTP Royal Lipcom všechny knihy od autora. HTTP Royal Lipcom Authors Hurigin Vladislav Hpml stejná kniha v jiných formátech. HTTP Royal Lipcom Box Hurigin Vladislav Kakvojů Jut na Donbas se Hpml příjemné čtení. Část I. Válka před válkou. Rusko je silné. Abych byl upřímný, nemohu dostat z hlavy příběh sebevraždy Alexandra Dolmatova v Holandsku. No i když to říkáš, nemůžu si zamotat hlavu kolem odmítnutí politického azylu jako důvodu k sebevraždě. Něco nesadí. Jaký byl lesk pro bývalého člena NBP Alexandra Dolmatova během jeho deportace do Ruska? Maximálně 4 roky. A to pouze v případě, že by dokázali jeho vinu. A tak na 2 roky, ne-li podmínečně. Za Bojna Bolotnaji proti němu nebyly žádné konkrétní zločiny. Článek přitom není ostudný, byli by považováni i za trpící krvavým režimem, a to je jak podsta, tak zdůrazněné legální zacházení ve vězení. Žádná nezákonnost nebo násilí. Opravdu vyhlídka na takový soud muže vyděsila natolik, že se zabil? Zkrátil nejvyšší hodnotu, kterou mu dal Bůh, svůj vlastní život? Nehodí se. To je možné pouze v případě, že je člověk psychicky labilní nebo pod vlivem psychofarmak. Drogy? Tuto možnost nevylučuji. V Holandsku je toho hodně a ještě více mezi nelegálními uprchlíky. Je ale jaksi pochybné, že by se nechal v takovém rozsahu kamenovat ve vězení pro deportované. Jak se nyní navíc ukázalo, v posledních dnech před smrtí se již 2x pokusil o sebevraždu. Takže o drogách to zjevně není. Navíc se nejednalo o náhodnou smrt, kdy se člověk snaží upoutat pozornost a podřezává si žíly nebo poliká jehly, ale nešťastnou náhodou to přežene a zemře. Je zde zcela vědomé rozhodnutí, zabít se. Jeden pokus, druhý, třetí. Ale k čemu? To, co ho v Rusku čekalo, nebyla poprava, žádné mučení a mučení, žádná transcendentální hrůza, ale zcela skutečná cesta opozičníka. Vyšetřování, rozsudek, možná trest. Ale poté, co se Dolmatov rozhodl jít do Bolotnaje a poprat se s policií, téměř jistě předpokládal, že takový scénář je možný a uprchl nejprve do Kyjeva a poté do Holandska. To znamená, že rozhodně nezemře. Co se stalo? Dlouho jsem hledal celý text jeho sebevražedného dopisu. Nakonec jsem našel toto. Mami, mami, odcházím, abych se nevrátil jako zrádce, který zneuctí všechny, celou naši rodinu. Stalo se to. Vydrž. Jsem s tebou, ten, kdo byl předtím. Věřit v Boha. Neposlouchejte žádné aktivisty. Rusko je silné jako žádná jiná země. A bude to jen silné. Život v Rusku je mnohem lepší než kdekoliv jinde. Co mě přivedlo k útěku z Ruska? Lenost a lajdáctví nám nedovolili nastudovat nové zákony. Zradil jsem čestného muže, zradil jsem bezpečnost vlasti. Ať se přesune k nám. Nevadí, zvládneš to. Toto je nejlepší varianta. Žijte s nimi. V Rusku řeknou, že to byla jen nehoda. Pokeda. Pokud je to možné, pošlete mé tělo do Ruska. Nejsem si ještě úplně jistý, že se jedná o autentický text, ale také není důvod pochybovat o jeho pravosti. Co z toho vyplývá? Je zcela zřejmé, že osoba, která tuto poznámku napsala, nebyla ku podivu naplněna pocitem strachu z deportace, o tom není vůbec řádek. Žádné výčitky těm, kteří ho deportují. Nic takového. Dopis je doslova prosycen dalším pocitem, pocitem viny. Je přitom zřejmé, že vina je již spáchána a navíc zcela konkrétní. Odcházím, abych se nevrátil jako zrádce. Zradil jsem čestného člověka, zradil jsem bezpečnost vlasti. A tady chci říct. Stop. Kdo byl Alexander Dolmatov před svým útěkem? Jak víte, pracoval v obraném podniku a byl konstruktérem společnosti Tactical Missile Weapons Corporation Oist ve městě Korolev. To znamená, že byl tajným nosičem v jazyce zpravodajských služeb. Tato JSC vyrábí celou řadu střel pro letectvo, včetně těch pro naše nejnovější, nejslibnější letadla. A Dolmatov byl vpuštěn do nejtajnějších technologií, jak o tom sám psal. A nyní jeden detail, o kterém ví každý, kdo opustil Rusko nebo SSR v postavení uprchlíka a nejen to. Jedním z povinných prvků postupu pro určení dalšího statusu je dotazník a v případě potřeby rozhovor se zástupci příslušných úřadů země, ve které se daná osoba nachází. A v rámci takového rozhovoru musí zjistit, zda je tato konkrétní osoba nositelem tajemství a pokud ano, jaká tajemství zná? Zase od nejednoho nebo dvou svých známých vím, že každý skutečný tajný nosič nebo člověk, který se za určitých okolností stane vlastníkem takových tajemství, skončí v hlubokém rozvoji zpravodajských služeb hostitelské země. V odborném žargonu spadá pod vykuchání. Obvykle vykuchají, pokud cíl nebyl zpočátku připraven podělit se o informace, a to docela krutě, za použití všech metod psychického nátlaku, ve snaze oběť zcela zlomit a donutit je říct vše, co ví.
a velmi se zdá, že Dolmatov se stal obětí takového vykuchání. Zjevně nebyl vůči takovému tlaku odolný. Jeho poznámky jsou plné popisů jeho sledování. Všude viděl agenty FSB, jak jdou po jeho stopách a chystají se ho zajmout. Nyní předpokládejme, že se nakonec dostal do rukou agentů, pouze ne FSB, ale zcela skutečných, z holandské kontrarozvědky, k nímž se američtí kolegové z Landley mohli spojeneckým způsobem klidně přidat a tyto agenty na něj se všemi dovednostmi a dovednostmi. Je zcela zřejmé, že z Dolmatova vykuchali vše, co znal. A je velmi pravděpodobné, jak se v takových případech často stává, že zničená a zdrcená osoba byla také nucena podepsat dokument o spolupráci, jinými slovy naverbována. V tomto případě byl vrácen zpět do Ruska ne jako prostý refuseník, ale jako zcela úspěšný agent. Pomíjivé pronásledování, byť krátké, jen zvýšilo hodnotu takového agenta, který by v budoucnu klidně mohl udělat politickou kariéru. Toto vysvětlení také objasňuje důvody odmítnutí statusu uprchlíka, který byl ostatním přiznán z mnohem méně významných důvodů. Vše dopadlo velmi dobře, ale agent se k této příležitosti nevzdal. Odcházím, abych se nevrátil jako zrádce. Zradil jsem čestného člověka, zradil jsem bezpečnost vlasti. Osobně ale tuto logiku událostí vidím jako zcela vysvětlující do očí bijící rozpor mezi smrtí mladého a talentovaného člověka a důvodem, který úředník uvedl odmítnutí statusu uprchlíka. Ice Breaker Blue s lodím uzavřeným v ledu je ještě asi 10 mil. Led před bříkem ledoborce praská s prasknutím jako dělostřelecká kanonáda a po ledovém poli se šíří přerušované čáry prasklin. Na hladinu z nich vytryskne spěněná bílá voda a zdá se, jako by loď nekráčela po moři, ale po vroucím mléce. Ledové desky se jako rozrušená monstra s tupým řevem hrozivě zvedají z bílého zasněženého pole směrem k ledoborci, zběsile se vzpínají a vší silou padají na ocel stonku a snaží se rozdrtit cizince, který se je odvážili vyrušit, ale ukázalo se, že jsou bezmocní před silou uralské ocely a když ztratili veškerou svou sílu ve vzteku vrhu, těžce se usadili, odvalili se na stranu nebo šli někam pod lícní kosti nosu. A samotný ledoborec nyní vypadá jako nějaké obrovské zvíře, které se pomalu plazí po bílém ledovém poli směrem k černým skvrnám lodí na obzoru. Jako naživu co chvíli trochu listuje ze strany na stranu, jako by se převaloval přes nějaké překážky, paluba pod nohama se mu chvěla jako kůže obra a zdá se, že se chvěje netrpělivostí. Ale ve skutečnosti je netrpělivost vlastnost, která ledoborcům zcela chybí. Naopak prací ledoborce je zarputilá zarputilost, kdy se metr po metru, míli po míli prodírá ledovými poli a humny k cíli, uzamčeným, někdy i sevřeným lodím svázaným ledem. Spěch zde nepomůže. Jen tvrdohlavost a síla, před kterou se živly ledu poddávají a ustupují. Za zádí ledoborce je kanál, na jeho okrajích jsou hřebeny rozbitých ledových krů a teprve teď vidíte, jak je led mnohobarevný. Smíšené bloky od bílé, jako je kávový krém, po smaragdově zelenou a nebesky modrou. Čím blíže ke středu kanálu, tím menší jsou ledové kry a zcela uprostřed je skutečná ledová kaše. Slunce zapadá a tento ledový drobek září a jiskří v jeho paprscích všemi barvami duhy, jako pohádkové rozptyly diamantů. Podívaná je fascinující a majestátní. Ledoborec se již za tmy prodírá k lodím uzavřeným v ledovém poli a začíná dlouhá cesta pastýře, která vyvede jeho nesmělé stádo z nebezpečného zajetí. Potřeba ledoborců vznikla, jakmile se objevily lodě a lodě schopné plavby ve vysokých zeměpisných šířkách. Lehké dřevěné trupy byly nahrazeny mědí plátovanými trupy a poté ocelovými. Schopnosti soudů se řádově zvýšily. Ale zároveň se v plné síle objevil problém s plavbou v severních zeměpisných šířkách. Většina přístavů severní Evropy a Ruska byla v zimě zamrzlá a uzavřená pro plavbu. Právě k vyřešení tohoto problému byly vytvořeny ledoborce. První moderní plavidlo pro prolomení ledu na světě byl ruský remorkér Pilot, postavený v roce 1864. Byl to přístavní remorkér s přídí přestavěný jako pomořanský člun, který umožňoval lámat ledy vlastní vahou, ale přesto to nebyl ledoborec v plném slova smyslu. V roce 1896 pak anglická společnost Armstrong na žádost Jazaňsko-Uralské železnice postavila řeku Saratovský ledoborec, aby zajistila přechod přes Volhu u Saratova. Stejná společnost postavila pro Rusko ledoborce Baikal 1899 a Angara 1900, aby zajistila provoz železničního přejezdu přes jezero Baikal. První arktický ledoborec na světě byl Ermak, postavený v roce 1898 v loděnici Armstrong v Whitworth. Obecně platí, že v Rusku a SSR byla flotila ledoborců vždy početná.
Baltská loděnice, Petrohrad, tak v letech 1921 až 1941 postavila 8 ledoborců, v období 1956-1958 závod postavil 10 říčních ledoborců a od roku 1974 závod postavil sérii jaderných ledoborců Arktika typu, z nichž první byl první na světě ledoborec s jadernou elektrárnou Lenin, postavenou v roce 1959 a všem školákům tak známý z obrázku v Bukvaru. Moderní ledoborec je multifunkční plavidlo. Jestliže na Úsvitu flotily ledoborců lodě doslova narážely do ledu, pak již na začátku 20. století ruští inženýři vyvinuli moderní konstrukci ledoborce, který se skutečně plazí po ledu a protlačuje ho svou hmotou. Na začátku století se také objevil slavný rybinovitý záď ledoborce ve tvaru M, ke které mohla přivázat tažená loď, stala se jedním z ledoborec a svou hmotností a svými stroji posílila jeho schopnosti lámat ledy. Dnes existuje na světě mnoho různých konstrukcí a typů ledoborců, od plavidel typu ledoborců schopných operovat v oblastech s malým množstvím ledu až po těžké arktické jaderné ledoborce schopné provozu celoročně ve všech zeměpisných šířkách. Nyní jsou samotné ledoborce schopny přepravovat a vykládat náklad a provádět dlouhodobý vědecký výzkum jako vědecká plavidla. Dnes má Rusko největší flotilu ledoborců na světě. Od roku 2011 bylo v Rusku v provozu 5 jaderných a 39 diesel elektrických ledoborců. Ale kvůli stárnutí flotily ledoborců a zpoždění ve stavbě nových ledoborců může kolem roku 2015 v Rusku nastat hladomor po ledoborcích. Rusko podle expertů potřebuje minimálně 6 jaderných ledoborců. Tato flotila jaderných ledoborců umožní dopravit 5 milionů tun nákladu ročně podél severní mořské cesty. Skutečná nákladní doprava je 1,2 milionu tun. V posledních letech se ale vyostřuje otázka provozu ledoborců v Baltském moři, kde v posledních letech během zimních měsíců ledové podmínky vážně narušovaly lodní dopravu. Ruští vědci opakovaně varovali, že svět je na pokraji globálního ochlazení, takzvané malé doby ledové, která se opakuje každých 250 až 300 let. Abnormálně obtížná ledová situace v letech 2010-2011 ve Finském zálivu, kdy bylo kvůli nedostatku výkonných ledoborců nutné pozastavit pro ekonomiku země strategicky důležitý exportní ropovod do přístavu Primorsk, to jen potvrzuje, jak tomu bylo i nadále minulou zimu, která vlastně stále pokračuje nočními mrazíky a sněhem. V minulých letech bylo ministerstvo dopravy nuceno přilákat jaderné ledoborce od Federal State Unitary Enterprise Atomflot do Finského zálivu. Za tímto účelem byly dokonce provedeny změny v legislativě. Bylo povoleno vícenásobné překročení státní hranice ledoborci bez dalších formalit, byly uzavřeny dohody s Finskem o přítomnosti jaderných ledoborců ve výsostných vodách a jejich vplutí do přístavů byla povolena východní část Finského zálivu. Přilákání lodí s jaderným pohonem do Baltského moře je však nezbytným opatřením kvůli nedostatku lineárních diesel elektrických ledoborců. Práce jednoho ledoborce na jaderný pohon je navíc 4-5krát vyšší než cena jednoho diesel elektrického ledoborce za stejnou dobu. Proto bylo rozhodnuto rozmístit 3 diesel elektrické ledoborce projektu 21900M v Loděnici Vyborg. Exkurze do Loděnice je zajímavá tím, že při jejím procházení můžete jako ve zrychleném filmu vidět proces zrodu ledoborce. Hned v první dílně získáte pocit, že jste v kovovém skladu. Zde loď existuje pouze ve formě obrovských svazků oceli různé tloušťky. Jako na obrovské tiskárně se podílně klouže tam a zpět jeřáb s výkonnými přísavkami elektromagnetů, které berou ocelový plech po plechu a posílají ho do speciální pece, kde plamen hořáků kov změkčuje. Rovnání všech případných deformací, soustružení povrchu do dokonale rovného vhodné prořezání. Podobnost s tiskárnou je umocněna krabicovým vícebarevným tělem stroje a úzkou dlouhou štěrbinou, do které se vtahuje plech po plechu. Spece plechy, které se odvalují podél přechodových hřídelí, vstupují do další podobné tiskárny, která ocel čistí výkonnými tryskami jemných ocelových broků, vymazává z nich sebemenší stopy koroze a z tohoto stroje jsou plechy odesílány do obrovského základního stroje, kde se na ně nanese ochranný nátěr červený základní nátěr. Nyní je ocel připravena stát se součástí lodi. Ve skutečnosti zde automatizace končí. Poté bude loď stavěna ručně, dokud nebude spuštěna. Nejnápadnějším odhalením pro mě bylo, že za tisíce let stavby lodí se technologie stavby lodí zásadně nezměnily. Stejně jako před 100 lety, před 200 a před 500 lety se trup lodi rodí tvrdou prací stavitelů lodí. Velikost lodí se samozřejmě změnila, ze stovek loktů a arsenů vyrostly lodě do stovek metrů, z desítek a stovek tun výtlaku na tisíce a desetitisíce tun. Od lodního dubu a borovice po lodní ocel a slitiny titanu.
ale stejně jako před 200 lety většinu práce na sestavení lodi vykonávají lidské ruce. Jen tam, kde se dříve napařená dubová prkna opláštění ohýbala klíny a šablonami zatloukanými dřevěnými kladivy, nyní se pancéřová ocel trupů ohýbá tisíci tunovými lisy. Tam, kde se sekery a dláta zakusovaly do dřeva, nyní elektrické svařovací oblouky řežou ocel a frézy tryskají snopy jisker. Tam, kde dříve fungovala koudel a pryskyřice, se nyní svary lesknou jako stříbro. Tam, kde fungovaly lanové kladky, se nyní pohybují jeřábové vozíky. Podstata je ale stále stejná, loď vzniká dovedností a tvrdou prací jejich stavitelů, mistrů stavitelů lodí. Zde v továrně velmi rychle pochopíte, že stavitel lodí není jen slovo. To je velmi těžké povolání a ne každý může být lodníkem a určitě není možné jednoduše naverbovat lodníky na inzerát, jako třeba stavitele na stavbu města. Už jsem měl takovou smutnou zkušenost. Na začátku roku 2000 si tehdejší majitelé závodu, kteří obdrželi velkou zakázku na stavbu několika lodí, uvědomili, že po všech redukcích v závodě prostě není dostatek pracovníků, aby zakázku dokončili včas. Shromáždit bývalé tovární dělníky již nebylo možné. Lidé se již dávno rozprchli do jiných podniků a firem. A aby se problém rychle vyřešil, rozhodli se najmout hostující pracovníky z Polska, svářeče, mechaniky, elektrikáře. Byli sice placeni mnohem štědřeji, ale kvalita jejich práce byla taková, že museli všechny velmi brzy poslat domů. Dnes závod ve Vyborgu zaměstnává téměř 1,5 tisíce lidí. Jedná se o jedinečný tým, který se formoval desítky let. Pracuje zde poměrně dost celých dynastií stavitelů lodí. Specialisté v profesích se školí přímo v závodě, inženýři a konstruktéři se školí na lodi, námořní technické univerzitě, kde jsou talentovaní kluci vybíráni již v juniorských kurzech a po stáži v závodě jim jsou nabízena garantovaná místa. Na VSZ je proto mnoho mladých lidí, kteří se nebojí svěřit jim ty nejzodpovědnější pozice, jako je například projektový manažer, osoba odpovědná za stavbu lodi. Problém je ale s personálem. Místní zdroje byly téměř zcela vyčerpány a týmy stavitelů lodí z Ukrajiny jsou zvány do závěrečných fází výstavby. Ukrajinská stavba lodí se dnes prakticky zastavila, ale kvalifikovaný personál je stále zachován a v posledních letech, s oživením stavby lodí v Rusku, se na Ukrajině objevil jakýsi obchod s odpadem. Týmy lodníků jsou najímány v ruských loděnicích na vrcholné fáze výstavby. V roce 2010 zažila zima v Baltském moři nejtěžší ledové podmínky za posledních 15 let. Švédské úřady varovaly majitele lodí před možnými problémy s ledem, ti však nebezpečí ignorovali a nesnížili počet plaveb. Obvykle nebylo pro osobní trajekty a obchodní lodě těžké uniknout z plovoucího ledu, ale v zimě roku 2010 led pod vlivem silného větru spoutal rozsáhlé oblasti a lodě doslova uzamkl. Led tak v lednu uvěznil ve finském zálivu 9-patrový osobní trajekt Nordlandia, který mířil z Finska do Estonska. Na palubě lodi bylo 847 lidí. Trajekt byl osvobozen, až když se k němu dostal ledoborec Voima. A o týden později ve finském zálivu čekalo na pomoc ledoborců 137 lodí zavřených v ledu, přičemž tloušťka ledu na některých místech dosahovala 80 cm a led se téměř blížil k oslu. Následujícího roku opět Baltské moře spoutala krutá zima. Pak asi 50 lodí uvízlo v ledu severního Baltu. Mezi loděmi svázanými do ledu byly opět osobní trajekty s tisícovkami turistů na palubě. V ledu tak uvízly 4 trajekty Vikingline, které obvykle plují mezi Švédskem a Finskem přes Alandy. Při manévrování v ledové vrstvě se oba trajekty Finfellow a Amorella srazily, ale naštěstí byly škody menší. Ze zajetí je zachránili švédské ledoborce. Loď je postavena v blocích. Pokud ji vizuálně podélně rozříznete podél kýlu a poté každou z těchto polovin nařežete na příčné plátky, budou to bloky. Každý váží až 300 tun. Rozestavěný ledoborec má těchto bloků 27. Jejich montáž je pečlivá, měsíce trvající úsilí stovek různých specialistů. Blok po bloku vycházejí z dílen a po vymalování jsou poslány na skluz, kde jsou sestaveny do jediného celku a stávají se lodí. Tolerance na skluzu jsou milimetry. A aby vnější pozorovatel viděl, s jakou přesností se okraje těchto kyklopských struktur setkávají, jak se shodují, úžasné. Zároveň musí být vše promyšleno do nejmenšího detailu. Od technologických výřezů, do kterých budou při montáži zasazeny různé komponenty a mechanismy, až po vypočítané vyrovnání nádoby a výpočet pevnosti jednotlivých prvků. Navrhování lodí je nemožné bez národní školy designu. Je nemožné začít stavět lodě od nuly. Není možné jednoduše mechanicky vyčlenit peníze na stavbu nejmodernější loděnice a za pár let dostat na její zásoby dobré lodě. Nic nebude fungovat. Dnes se stavba lodí stává stejnou oblastí hybtech konkurence jako výroba letadel nebo kosmonautika.
A pokud nevlastníte tyto technologie, nemáte vysoce vyškolené odborníky v této oblasti, jste odsouzeni k tomu, abyste se stále více propadali na okraj moderní civilizace. Bohužel, za desítky let degradace jsme jako technologická síla hodně ztratili. A spoustu věcí musíme dohánět nebo tvořit nově. Na rozestavěné ledoborce tak budou instalovány finské motory Wärtsilä a finské sloupky řízení. V Rusku podobné motory nejsou. Říká se, že Severodvinsk začíná vyrábět sloupky řízení. Ale komerční zákazník Sovcomflot raději neriskovat a kupuje časem prověřené finské dávkovače. Ale řídicí systémy pro ledoborce, námořní palubní vybavení, takzvané mosty jsou domácí od společnosti Transas, která dnes s jistotou vede svět v této oblasti. Vyborg není první, kdo takové projekty staví. Ale v případě ledoborců se úkol stal řádově složitějším. Šířka továrního skluzu je 18 metrů, šířka objednaných ledoborců je 27 metrů. Pro splnění této zakázky musela konstrukční kancelář továrny vyvinout speciální technologii. Pro konečnou montáž projektu se v závodě staví speciální bárka, na kterou se ledoborec smontuje a ze které se bude spouštět. Konstrukce ledoborce je kvalitativně odlišná od konstrukce běžné lodi. Ledoborec je postaven ze zvlášť pevné oceli, jeho tloušťka v některých místech trupu dosahuje 45 mm, skoro jako pancéřování tanků na začátku druhé světové války. S takovou ocelí mohou pracovat pouze profesionálové nejvyšší třídy. Svařování oceli této tloušťky je skutečným uměním. Některé švy se svařují déle než jednu hodinu nebo dokonce jeden den, vrstvu po vrstvě, dokud zcela nesplynou v jeden celek. A takových švů nejsou desítky metrů, ale tisíce. Ledoborec má svou speciální vnitřní architekturu. Vnější plášť je zevnitř podepřen celou palisádou hlavních a přídavných rámů, které by měly zabránit stlačování ledu a promáčknutí pláště, druhá strana leží na rámech je podpořena zpevňujícími přepážkami. Vše je zde podřízeno síle a to vše řádově zvyšuje množství práce. Chloubou závodu jsou lakovací kabiny. Ještě jim nejsou 3 roky. Vzhled kamery je obrovská modrá krychle, trochu podobná leteckému hangáru nebo krytému stadionu. Pro běžného člověka, člověka vzdáleného od námořních záležitostí, se může zdát, že malování lodi je, jak se říká, pátý úkol. No, natřel jsem to a natřel, je nějaký problém? Ve skutečnosti je malba jedním z klíčových prvků stavby moderní lodi, co je to loď? Pokud si pamatujete na první dílnu v technologickém řetězci, jedná se o obrovskou masu oceli. Kdo je hlavním nepřítelem oceli? Koroze. A po celou dobu své dlouhé životnosti každá loď bojuje s korozí. Kromě toho je to korozní opotřebení, které určuje životnost konkrétní lodi a procento jejího trupu, které se zachová. A o tato procenta je neustálá válka s agresivním vnějším prostředím. S vodou, která je sama o sobě kovovým okysličovadlem. Pro ledoborce je to dvojnásobná válka. Nejenže je ledoborec jako obyčejná loď ponořen do vody, ale také vede válku s ledem, pevnou látkou, která může nejen odolat kovu, ale dokonce mu zasadit smrtelnou ránu. Stačí si připomenout osud slavného Titaniku, který rozerval ledovec v severním Atlantiku. A takových titanů bylo v historii světové flotily více než jeden nebo dva. Stovky lodí byly zabity ledovými údery. Ale ledoborec je speciální plavidlo. Jeho tvar je takový, že mu led prakticky nemůže ublížit. Při stlačení ledem se jednoduše vytlačí na povrch. Ale led funguje také jako brusivo, odlupuje povrch kovu, odhaluje jej a činí jej náchylným ke korozi. A hlavní ochranou proti tomu je barva. Moderní barvy jsou stejně knovhov jako moderní raketové palivo. Čím je barva odolnější vůči vnějším vlivům, čím je odolnější, tím je ceněna a tím delší bude životnost nádoby. Malování je proto skutečně jedním z klíčových prvků stavby lodí a lakovací kabiny jsou speciálním zařízením. Aby barva, jak se říká, ulehla, musí se v komoře vytvořit speciální mikroklima. Určitá teplota, vlhkost. To vše umožňuje regulovat lakovací kabiny závodu a díky tomu je závod nezávislý ve výrobě na ročním období a klimatu. Zdejší dělníci jsou trochu podobní středověkým alchymistům ve speciálních oblecích, v kápích, kde zůstávají otevřené pouze jejich tváře. Stejně jako alchymisté mění vlastnosti kovu, ale ne kamenem mudrců, ale stříkacími pistolemi, pokrývajícími každý čtverec, centimetr struktury ochranným nátěrem a nanášejte jej vrstvu po vrstvě. Úplné natření jednoho bloku trvá několik dní a vnější nátěr je tak jedinečný, že vydrží měsíce žvýkání v čelistech ledu. Moderní stavba lodí je především tradice, neocenitelná zkušenost s výrobou lodí různých typů a tříd, spojená s moderními technologiemi a řízením. Dnešní filozofie stavby lodí kombinuje architekturu a inženýrské výpočty, futurologii a ekonomickou proveditelnost. Vyborgští stavitelé lodí mají toho všeho dostatek.
Za svou 55-letou historii VSZ postavili 210 plavidel různých typů, 9 pobřežních vrtných plošin a 105 modulů pro různé plošiny. Mezi produkty závodu patří takové unikáty, jako je přestavba bývalé plovoucí vrtné plošiny Odyssey na plovoucí kosmodrom, slavný Sealoun pro rakety Zetit. Dnes loďařskou společnost Vyborg vlastní stát, zastoupený United Shipbuilding Company, a to jí zajistilo balík zakázek. Jedním z hlavních knovhov obyvatel Vyborgu je kvalita práce. V polovině 90. let byl závod součástí konsorcia s norskou loďařskou společností, což umožnilo převzít zkušenosti norské kontroly kvality. Dnes se produkty stavitelů lodí Vyborg těší zaslouženému respektu po celém světě. Části těl si proto u obyvatel Vyborgu objednávají například Finové a Norové. VSZ dokončila zakázku pro jednu z největších finských loďařských společností Arctech Helsinki Shipyard. Díly trupu Vyborg se nacházejí i na dnes nejznámějších výletních lodích třídy Oasis of Heseas, vyrobených v loděnici v Turku. Montáž montážního člunu je dokončena na továrním skluzu. Téměř všechny bloky již zaujaly své místo a jsou sestaveny do jediné konstrukce. Přesněji ve dvou. Jak již bylo řečeno, rozměry pramice jsou takové, že se na skluz vejde jen jedna její polovina. A teď už zbývá jen spojit tyto dvě poloviny dohromady. Vše probíhá podle plánu a harmonogramu. A harmonogram je velmi napjatý. Za pouhé 2 roky, v květnu 2015, by měl továrnu opustit první ledoborec, následovaný jeho sesterskou lodí, jak se říká v námořnictvu, za 6 měsíců a poté třetí. A jsou všechny důvody se domnívat, že továrna na stavbu lodí ve Vyborgu tuto práci zvládne. A jedu bylo o něco méně ráno 9. května spadlo několik internetových stránek ultraliberálních médií najednou. Online komunita je nadšená. Zdroje, se kterými je mnoho uživatelů internetu zvyklých začínat svůj den, již nejsou k dispozici. Webové stránky Echo Moskvy a moskovského Komsomolce, TV Dozhd a Novaja Gazeta, Forbes a Fontankaru a několika dalších nefungovaly. Všechny tyto stránky byly napadeny hackery. Soudě podle seznamu rozbitých stránek byl útok veden v určité ideologické rovině a hackeři se ukázali jako důvtipní kluci. Byla to právě ta média, která byla nejsilněji spojována s liberální schizofrenií, která byla napadena. Tato média mají zvláštní tradici. Na svatý svátek 9. května brzy, po naplánování průvodu na Rudém náměstí, se začněte vysmívat našemu vítězství a nesnižujte stupeň intenzity odhalení až do večera. Každý rok v tento den mají chuť říct něco ošklivého o té válce a o naší zemi. Dělají to v jiné dny, ale zejména o dnešním velkém svátku. Pokud si předem nepřipraví nějakou tu brusinku o milionu znásilněných Němek, pokud nevymáčknou speciálně vymyšlenou pomluvu, měli by pít bavorské pivo, tak se alespoň předvedou přes televizní vysílání státních kanálů, ve kterých jsou toho dne veteráni, záběry z týdeníků, nárameníky, objednávky a sovětské filmy. Určitě to dostane i té parade, kvůli které se nemůžete dostat do svého oblíbeného butiku. Posměvači jsou zvyklí na svou beztrestnost. Bohužel, po 10 letech vlastenecké rétoriky se naše vláda teprve učí, jak rychle a pevně argumentovat takovou veřejností. Jak se v takových případech obvykle stává, nedostatek vládní reakce zaplňují občanští aktivisté. K odpovědnosti za kybernetické útoky na liberální média se přihlásila organizace se záměrně komickým, trollingovým názvem Network Hamsters. Její představitelé, načasovaní na den vítězství, uvedli ve svém videovzkazu toto. Zejména chceme, aby památka lidí, kteří položili své životy za naši vlast, nebyla žádným způsobem urážena, aby nedocházelo k nejrůznějším spekulacím a manipulace s fakty. Tomu odpovídá i webová stránka organizace HTTP Hamsters 2013, na které bije do očí motto nedovolíme, aby naši vlast poházeli bahnem. Můžete se ujistit, že křečci opravdu nežertují a ve svém klipu zveřejněném na YouTube skutečně svrhli stránky, které mnozí nenávidí. HTTP YouTube i 3/4. V našem vlastním jménu chceme těmto chlapcům poblahopřát k velkému dni vítězství a připomenout to našim odpůrcům. Informační válka nezná víkend. Zrádně jste zaútočili na naši zemi a již 20 let pokračujete ve svém propagandistickém útoku na naše svatyně a hodnoty, na naše staré lidi, na naši armádu. Kdo však přijde s mečem, mečem jistě zemře. Medveděv a Livanov, lupiči v zákoně, kdo a proč provádí pogrom domácí vědy? Ve čtvrtek 27. června se na obrazovkách federálních kanálů, na samém konci zpravodajských cyklů, náhle objevila tvář premiéra Medveděva, který s vyděšeným a kradmotěkavýma očima vystříkl na diváky zprávy, že návrh zákona o reformě Ruské akademie věd byl připraven a byl již odeslán do Dumy, která zůstala v práci během několika dní.
přitom samotný dokument popisující plán reformy, ba ani jeho převyprávění se nepodařilo do večera druhého dne najít. A teprve v pátek večer, na konci práce Dumy, se tam objevil. A co z toho vyšlo? Hlavní inovací je sloučit všechny aktuálně fungující akademie. Ruskou akademii věd, zemědělskou a lékařskou, zbavit je majetku a práva s ním disponovat, vytvořit jakousi agenturu podřízenou kabinetu ministrů, čtěte vicepremiér ministr Golodec a ministr Livanov, který bude řídit finance a majetek a jako kompenzační kůru zvýšit obsah akademiků až na 100 000 ze současných 50. Aby získal pátou kolonu podpory pro reformě v samotné RAS bylo přislíbeno okamžité jmenování všech odpovídajících členů, poprvé v historii. Akademiky se všemi náležitými výhodami a platbami. Ve skutečnosti se před našima očima rodí nový serbiukovismus, ale již v systému naší vědy. Livanovem vynalezená agentura vědeckých ústavů Ruské akademie věd je ve skutečnosti stejný oboron servis, který armádu úplně okradl. Serbiukovovi vavříny zjevně nedovolují Livanovovi spát. Nyní o autorech a ideologech této akce. Bezprostředně po oznámení reformního plánu se objevilo prohlášení oligarchy Prochorova, který jako velký odborník na vědu reformní plán podpořil a prohlásil, že vědci by se měli věnovat vědě a nevylučování financí a majetek, který akademii poskytli ruští císaři, dále pak předsovětský lidoví komisaři a generální tajemníci KSSS a především Stalin, nenáviděný oligarchií. Prochorova podporovala řada dalších pánů, jako je on. Zdálo by se, že měla začít zběsilá kampaň za prosazení zákona, ale ne. Federální kanály jim náhle naplnili ústa vodou a stichly. A brzy se na zpravodajských kanálech objevila prohlášení tří poboček Ruské akademie věd protestujících proti hrozícímu pogromu. Oleg Baklanov, hrdina socialistické práce, ministr všeobecného strojírenství SSR v letech 1983-1988, předseda představenstva Oistrosobschemasch. Samotný proces rozhodování vlády o reformě akademické vědy, způsob, jakým byla připravena a přijata, je extrémní mírou neúcty nejen k ruské vědecké komunitě, ale i k vědeckým poznatkům obecně. Zatím je pro mě těžké tento návrh zákona posoudit, protože ani já, ani moji kolegové neznáme jeho text a ty úryvky z něj, které se dostaly do tisku, sotva stojí za to brát jako základ pro nějaké závěry. Je jen jasné, že autoři této nejnovější reformy mají co skrývat a čeho se bát, jinak by se zachovali jinak. Naším dnešním úkolem je proto zaprvé zajistit, aby text návrhu zákona přestal být dokumentem pro úřední potřebu, aby se s ním zástupci vědecké obce, veřejní a političtí činitelé seznámili, v klidu a pomalu o něm diskutovali, výhody a nevýhody. Je samozřejmě velmi snadné porazit slepici akademické vědy, která pravidelně snášela, snáší a bude snášet svá zlatá vejce pro vertikálu moci, ale je nepravděpodobné, že by dosažení takového cíle mohlo považovat za odpovědnou státní politiku. Pokusme se přejít na to, jak se to všechno stalo, abychom lépe porozuměli autorům a aktérům odehrávající se akce. Ve středu večer si místo předsedkyně vlády Madame Golodec, která je dlouholetá pověřená a propagátorka oligarchy Prochorova, zavolala na kobereček prezidenta Ruské akademie věd Fortova a když dorazil, spořádaným způsobem ho informovala o připravované reformě a odtáhl ho k Medveděvovi, který bez jakýchkoliv preambulí a vysvětlení prohlásil, že všechna rozhodnutí byla učiněna. Předseda Ruské akademie věd, světoznámý akademik, se ani nesměl seznámit s textem návrhu zákona, načež byl prakticky vyražen. To je otevřenost na způsob Medveděva a podle demokratických pravidel. Druhý den, ve čtvrtek, zasedalo prezidium Ruské akademie věd, ale nikdo z akademiků text zákona neviděl. Jak to, že to nevědělo právní oddělení Dumy, které by to za tři dny mělo projít ve třech čteních najednou, ani poslanci, nikdo. Vláda uvedla, že ji pošle později a Golodec promluví v Důmě v pondělí. To je rychlost prosazení nové privatizace podle Čubajse a Gajdara. Skupina spoluviníků je tedy jasná. Toto je premiér Medveděv, místopředseda vlády Golodec, ministr Livanov. Ale za nimi se rýsují další postavy. Podle několika verzí jsou hlavními zákazníky oligarchové, především bratři Kovalčukové a notoricky známý oligarcha Prochorov. Podle jiné verze pouze bratři Kovalčukové, z nichž jeden Ruská akademie věd nikdy nehlasovala, aby se stal plnohodnotným akademikem, ale přesto získal pozici vedoucího Kurčatovského centra. Zda je to pravda, ukáže blízká budoucnost. Jedna věc je jasná, máme před sebou kompletní spojenectví Medveděvových ministrů a oligarchů, kteří dojdou až do konce ve své snaze ovládnout ruskou vědu. Ve skutečnosti se před námi odehrává klasické převzetí nájezdníků se všemi jeho atributy.
pouze v roli banditských nájezdníků jsou ministři Medveděvova kabinetu a místo podvodných operací s dodatečnou emisí akcií je v ruské dumě protlačován zákon. Fúze a akvizice je oblíbená technika zabavení majetku, kterou se naši oligarchové a úředníci naučili dělat mistrně. Věnujme pozornost také této okolnosti. Propagace Madame Golodec začala její prací s horníky. A tato práce byla prováděna v úzké spolupráci s americkými odborovými funkcionáři a pod přísnou americkou kontrolou. Sergej Baburin, předseda politické strany Ruský svaz všelidů, rektor RTU 2002-2012. Pro vědeckou, a nejen vědeckou, ruskou veřejnost neočekávaný záměr vlády zlikvidovat stávající systém organizace vědy u nás, vyjmout majetkový komplex ze systému Akademie věd a podřídit jej přímo liberálním privatizérům, může způsobit jen odsouzení a protest. Je pozoruhodné, že podobným způsobem na konci posledního podzimně zimního zasedání ruského parlamentu tětíž lidé v podstatě zlikvidovali ruskou státní obchodně ekonomickou univerzitu jako jedno z autoritativních organizačních center ruského školství a pokračovali v nejlepší tradice domácího vysokého školství. Tehdy nemohl parlament kvůli novoročním svátkům reagovat, ale nyní jsou poslanci státní dumy požádáni, aby zákon, který vláda připravila v posledních hodinách jarního a letního zasedání, urychlili. Opravdu doufám, že Ruská akademie věd bude mít odvahu neomezit se na jednotlivá soukromá prohlášení, ale učinit obecné rozhodnutí samotné akademie s otevřeným odsouzením konceptu zahájené reformy, aby nejprve každý pochopil, o čem přesně mluvíme, a teprve poté činí tak významná rozhodnutí na parlamentní a prezidentské úrovni. Tady už nebude cesty zpět. Osobně jsem přesvědčen, že vládou navržený model organizace vědy, eliminující efektivní a konkurenceschopnou ruskou vědu, která se vyvíjela stovky let, nahrazující ji falešným jakýmsi západním managementem, je katastrofou nejen pro ruskou vědu a vzdělání. To je katastrofa pro celé Rusko. Nyní přejdeme k cílům, motivům a důsledkům. To je především zničení intelektuálního a duchovního prostředí ruské civilizace. Vykořenění našeho civilizačního jádra a nás integrace do systému západní podřízenosti. Po reorganizaci Ruské akademie věd podle Medveděva Golodce Livanova začne kolaps ruské vědy, masivní uzavírání celých oblastí a útěk vědců na západ. Navrstveno na již uskutečněný pogrom vysokého a středního školství to povede v příštích 20 letech ke katastrofálním důsledkům pro ruskou civilizaci. Za druhé to znamená, a to je druhý cíl, zničení a podkopání obranného výzkumu, což naši zemi nakonec připraví o jediný zbývající strategický zdroj, suverenitu založenou na jaderné paritě. Za třetí je to politická destabilizace sociální situace s novými revolučními změnami v blízké budoucnosti. A teprve za čtvrté je úkolem drancovat majetek a privatizovat pozemky Ruské akademie věd. Máme tedy před sebou akci, kterou lze zastavit, pokud Ruská akademie věd vystoupí s otevřeným protestem proti své voli a ničení národní vědy a obrátí se na veřejnost s prosbou o podporu. Aby se zabránilo tak hrozné ráně národní suverenitě, je zapotřebí koordinace všech sil. Ale výsledek tohoto případu ukáže skutečný obsah jak úřadů, tak naší společnosti, pokud se nepostaví na obranu svého intelektuálního dědictví a své budoucnosti. PS přes protesty opozičních frakcí státní dumy Ruské federace a prohlášení frakce komunistické strany Ruské federace o vyslovení nedůvěry vládě Dmitrije Medveděva v souvislosti s plánovanou reformou domácí vědy se Rada státní dumy v pondělí rozhodla o projednání skandálního návrhu zákona v prvním čtení 3. července. Dnes už prakticky není pochyb o tom, že medvědí většina ruského parlamentu může tento dokument orazítkovat okamžitě ve druhém a třetím čtení. Téměř 200 let existence Ruské akademie věd, kterou založil Petr Veliký, považovali někteří byrokraté a kvazipolitičtí brigádníci za zbytečnou ztrátu času a peněz. Jakoby ty petrodolary, které jim dnes zajišťují pohodlnou existenci, padly Rusku z nebe a nebyly výsledkem mnohaletého výzkumu vědců v různých oblastech poznání od geologie po fyziku pevných látek. Jakoby ty balistické střely s jadernými hlavicemi, které chrání jejich majetek a nemovitosti v zahraničí před konfiskací, byly darem přírody a nesilou domácí vědy vtělenou do megatun. To, co se dnes děje ve vládě a v parlamentu, je ve své podstatě hnus. V některých ohledech připomíná rituální vraždu, jejíž účastníky spolu navždy spojí nejen krev nevinné oběti, ale i vzpomínky na rituály s touto vraždou spojené. Pokud tento zákon o zničení domácí vědy projde ruským parlamentem, každé další hlasování v něm o jakékoliv otázce bude nevyhnutelně poskvrněno krví naší budoucnosti, budoucnosti našich dětí a vnuků, kterou úředníci a poslanci obětovali, komu? Mluvme zde velmi jemně.
k historickým konkurentům a odpůrcům našeho lidu, naší země, naší civilizace. Na takové chyby by nikdo nikdy neměl zapomenout ani je odpustit. Ach, tyto experti. O výbuchu ponorky Sindhu Rakshah zástupce ředitele Institutu pro politickou a vojenskou analýzu Alexander Khramchikhin se domnívá, že je zřejmé, že výbuch ponorky v Bombaji by mohl poškodit obraz ruského obranného průmyslu. Pokud se jedná o technické problémy, pak to přirozeně poškodí image ruského obraného průmyslu, řekl First News. No, odborník dává. Ne, rozumím všemu, někdy to komentujete za pochodu, nevždy správně uspořádáte slova, ale proč mluvit nesmysly? Poškození image ruského obranného průmyslu, proč tomu tak je? Bod po bodu pro odborníka. Ponorka Projekt 877 Sindhu Rakshah, klasifikace NATO, kilo, byla postavena v roce 1997 v závodě Admiralty Shipyards v St. Petersburgu na objednávku indického námořnictva. To znamená, že loď je v provozu 16 let. Sindhu Rakshah nedávno prošel opravou a modernizací v polovině životnosti v centru oprav lodí z Vezdochka v Severodvinsku. Dovolte mi vysvětlit. Střednědobé opravy jsou opravy, které se provádějí na lodi poté, co dosáhne poloviny své životnosti. Naše loď vydrží v průměru 25 až 30 let. To znamená, že po 10 letech služby musí projít opravou, která mu zaručí minimálně dalších 10 let plné služby. Mnohé z nejdůležitějších mechanismů jsou změněny a přepracovány, často je loď v polovině opravy modernizována, jsou na ní instalovány nové systémy a zbraně. Konkrétně na něm byl při modernizaci Sindhu Rakshah instalován nejnovější raketový zbraňový systém SLUPS, sonarový systém USHUS, radarová stanice Porpoise a radiokomunikační systém CCSMK-2. Modernizovány byly i chladicí systémy. Dne 29. ledna 2013 Sindhu Rakshah opustil Severodvinsk a 29. dubna dorazil do přístavu Mumbai a vydal se na cestu do přístavů Cartagena, Alexandria a Port Said, přičemž urazil více než 6000 námořních mil. A dnes tato loď zemřela. Je zcela zřejmé, že důvodem není kvalita našeho vybavení nebo technické problémy lodi. Přes 6000 námořních mil by se všechny problémy objevily stokrát, nemluvě o tom, že všechny problémy byly identifikovány a odstraněny během testů po opravě. Proto je fráze o technických problémech této lodi prostě směšná. Nyní o okolnostech smrti lodi. Sindhu Rakshah byl na základně, byly provedeny meziplavební opravy. Na palubě nebyla žádná celá posádka. Jak ale nyní víme, na lodi pracovalo 18 námořníků. Dobíjeli baterie. DSL elektrické ponorky mají slabé místo, baterii. Jako kapitán první hodnosti zálohy, bývalý starší specialista v elektromechanické jednotce Tichomořské flotily, Alexander Litvinchuk řekl RIA Novosti. Za normálního provozu to nepředstavuje hrozbu. Ale při nesprávném větrání dochází k akumulaci vodíku až do 4%. Pak může dojít k explozi vodíkové směsi. S vysokou mírou pravděpodobnosti je to přesně to, co jsme viděli na videu z Bombaje. Netvrdil bych však, že tento výbuch je výbuchem munice. Kdyby explodoval celý BC, člun by se jednoduše rozsypal na kusy, ale tady máme potopený člun, jehož část je dokonce na hladině. S vysokou mírou pravděpodobnosti se setkáváme s elementárním porušením bezpečnostních předpisů a technologie práce. Celkem od roku 1986 do roku 2000 Indie zakoupila od Ruska 10 ponorek této třídy. Projekt 877 je zároveň jedním z nejúspěšnějších ve třídě DSL elektrických člunů. Nenadarmo ji na to svého času nazývalo černou dírou pro její utajení a nehlučnost. Rád bych se tedy zeptal, kde je poškození obrazu Ruska? Polární hvězda Ruska. Severní flotila včera, dnes a zítra. Severní z Moskvy jsme startovali už za tmy. Pronajatý Bobby, Boeing 737 ve středním věku, třesoucí se a vrzající nesčetnými klouby, vytlačující se z betonu Vnukova pásu, začal lézt do vlaku a zanechával dole vpravo obrovskou elektrickou záři Moskvy. Za zády se zmenšovalo a posouvalo dál a dál a brzy za průzorem byla jen tma. Ale noc byla krátká. Zcela nečekaně se za průzorem na západě rozsvítilo karmínové svítání. Tma se začala rozpouštět v šedém oparu soumraku a po další půlhodině se z karmínově oranžového svítání náhle a nečekaně hustě vyvalily paprsky slunce. Zároveň jsme za ním neletěli, doháněli den. Ne, slunce se objevilo odněkud zleva. Soumrak okamžitě vystřídal šedý večerní opar. Pod letadly se oslnivě stříbrně lesklo nespočet jezer a spoza obzoru vykukoval oslnivý okraj slunečního disku. V Murmansku jsme přistáli za téměř jasného dne. Slunce svítilo, za dveřmi letiště se na vystupující pasažéry linula hustá, závratná vůně rozkvetlých šípků, té, která rozkvetla už před měsícem. Letištní teploměr ukazoval čísla plus 26.
Bylo 11:30 večer, tolik k severovi. Do Petrohradu se jezdí dívat na bílé noci a užívat si exotiku. Obvykle odjíždíme do bílých nocí, vyprávěl upovídaný řidič o životě v Murmansku. Tady v červnu slunce vůbec nezapadá. Můžete spát pouze se zataženými okny. Ne každý to snese. Ale polární noc je ještě horší. Celý den a noc je tma. Ale je snadné sloužit s námi. Proč? Vzbudila mě zvědavost, a co ta služba? Jen 2 dny. A když zachytil můj překvapený pohled ve zpětném zrcátku, zasmál se, protože si uvědomil, že jsem propadl jeho vtipu. Máme polární dny. Na 6 měsíců. A noci jsou stejné. Vojáci tedy slouží na severu jen 2 dny. A teď vstupují do armády jen na 1 den, a znovu se vesele zasmál. Za okny auta se mihl podivný les. Přesněji podrost. Na nesčetných žulových skalách a želvách byly hustě namačkané nízké, ručně tlusté stromy, většinou břízy. Ale mezi břízami se často blýskaly jeřabiny svými těžkými oranžovými hrozny bobulí. Bylo tam království mechu všech barev a království vody. Napravo a nalevo od silnice se v nepřetržitém sledu míhala zrcadla a talíře jezer. Byly všech velikostí, od malého sudu po luxusní švýcarské, které obvykle zdobí turistické třídy, a byly umístěny v různých výškách, někdy téměř jako balkony, jeden nad druhým. Severní. Proč se zde stalo zvykem mluvit o životě na severu v množném čísle, to už nikdo nevysvětlí, ale tradice je tradice. A v rozhovorech s obyvateli Murmansku, s těmi, kteří žijí a slouží v posádkách kolem Murmansku, jsem stále slyšel. Tady na severu. Vraťte se na sever, opusťte sever. Možná proto, že ruský sever je celý vesmír s tisíci různými tvářemi. A po pouhých 30 kilometrech cesty z Murmansku do legendárního Poliarny se ocitnete v úplně jiné realitě. Žádný les, žádné stromy. Jen žula ze skal vylízaných do kulatosti, mech ve štěrbinách a prohlubních a nehybná deska Cathery Nebai, jako by byla vytesána z tmavého obsidiánu. Polární hvězda Ruska bývalá a zbývající uzavřená námořní základna Poliarny byla po mnoho let kvůli své umělé izolaci v ruských dějinách nezaslouženě umlčena. A teprve když se ocitnete v Poliarny, když si přečtete názvy jejich ulic, nápisy na památkách a projdete se po sálech nečekaně velkého a uhrančivě zajímavého městského muzea, začnete chápat skutečný význam Poliarny v ruských dějinách. Ve skutečnosti je Polar legendou. Právě se jménem Poliarny a ještě dříve Aleksandrovsk je spojena téměř celá historie průzkumu a vývoje severu a Arktidy. V roce 1900 se expedice Eduarda Tolla vydala z Aleksandrovsku na lodi Zarya hledat tajemnou zemi Sannikov. A tato ztracená expedice se stala prototypem expedice v románu Vladimira Obrucheva Sannikovland. V románu je také uveden jeden z přeživších důstojníků týmu Zarya bez příjmení. Bez příjmení, protože jeho prototypem nebyl nikdo jiný než jeden z vůdců Bílé hnutí, baron Alexander Wrangel, hydrograf, hydrolog, magnetolog, hydrochemik a kartograf expedice. Právě ze zátoky Cathery Nebai vyráželi ruští arktičtí průzkumníci na polární výpravy. Lidke na šalupě Kamčatka, Rusanova na lodi Hercules, Brusilova na škuneru Svatá Anna, jehož příběh později tvořil základ slavného románu Veniamina Kaverina Dva kapitáni, který, mimochodem, byl napsán zde, v Poliarny. A desítky dalších méně známých výprav a výšlapů. V letech 1898-1929 zde sídlila slavná biologická stanice, přenesená ze Soloveckých ostrovů, ve které byly takové hvězdy domácí vědy jako akademik Nikolaj Vernadsky, budoucí akademici, zoolog Artemij Ivanov, geochemik Aleksandr Vinogradov, geofyzik a oceanolog Vasilij Šulejkin, hydrobiolog Lev Zenkevich, korespondenti Akademie věd jsou biochemik, fyziolog a mikrobiolog Vladimír Budkevich, protozoolog a parazitolog Jurij Poljanský, oceanolog a polární badatel Nikolaj Zubov, zoolog a umělec zvířat Nikolaj Kondakov, morfolog evolucionista Dmitrij Fedotov, hydrobiolog Pavel Ushakov. Obecně platí, že rozvoj Catherine Harbour začal již v roce 1723, kdy Petery podepsal dekret o organizaci lovu velryb kola. Od roku 1803 se přístav stal hlavní základnou v Hytese a v Halincompany. V roce 1899 bylo oficiálně otevřeno nové správní centrum regionu, město Aleksandrovsk on Murman, a přístav pojmenovaný po manželce Mikuláše I. císařovně Alexandre Fjodorovně. Později se město stalo známým jako Aleksandrovsk a několik let bylo okresním městem. A přesto byla nejjasnější a nejhrdinštější stránka Poliarny napsána v sovětských dobách, kdy skupina vysokých vůdců SSR pod vedením Josifa Stalina navštívila Poliarny, na kterou byl Aleksandrovsk v červenci 1937 přejmenován. Byl to Stalin, kdo vybral základnu pro vytvořenou severní flotilu.
v Remorkéru bude Vestník on s lidovým komisařem pro vojenské a námořní záležitosti, předsedou revoluční vojenské rady s Sir Klimentem Vorošilovem, vůdcem leningradských bolševiků Sergejem Kirovem, prvním tajemníkem murmanského okresního výboru AL Unie komunistická strana, bolševici, Abram Abramov a předseda okresního výkonného výboru Piotr Gorbunov prošli několik zátok Kolského zálivu a jako základnu si pro flotilu vybrali přístav Jekaterinskaja. 15. dubna 1933 podepsal lidový komisař obrany SSR rozkaz, podle kterého byly torpédoborce Uricky a Kuibyshev, hlídkové lodě Uragan a Smerch, jakož i ponorky Dekabrist a Narodovolec provedl přechod na sever. Tyto lodě vytvořily speciální expedici EON-1. Dne 1. června byla oběžníkem náčelníka štábu Rudé armády sformována severní vojenská flotila se základnou v Murmansku, v zátoce Kola. Jejím prvním velitelem byl jmenován vlajkovou lodí 1, hodnosti Zakhar Zakupnev. 5. srpna 1933 připluli lodě EON-1 do přístavu Murmansk, konečného cíle plavby a dočasné základny. V této době již byla výstavba první námořní základny v Poliarnii v plném proudu a 5. listopadu 1935 zahřmělo nad Jekaterininským přístavem 21 salv z děl torpédoborce Karl Liebknecht na počest přechodu válečných lodí z Murmansku do Poliarny na jejich stálou domovskou základnu. A téměř okamžitě začal bojový výcvik a průzkum severních šířek. Ve stejném roce podnikla ponorková divize svou první cestu na Novou Zemliu. V roce 1936 provedli dva torpédoborce Vojkov a Stalin jedinečný průchod z Arktidy na Dálný východ přes severní námořní cestu. Posádky ponorek D-1, D-2, D-3 pod velením kapitána 1, hodnosti K.N. Gribojedova úspěšně překonali cestu přes Matochkinshar do Karského moře. Dne 11. května 1937 byla na příkaz lidového komisaře obrany flotila přeměněna na severní flotilu. Velitelem flotily byl jmenován flagman 1. Rand Konstantin Ivanovič Dušenov. Než byl jmenován velitelem severní flotily, velel 2 roky severní vojenské flotile. Pod jeho vedením pokračovala výstavba základen a letišť na severu, byla vytvořena pobřežní obrana a základna pro stavbu lodí a bylo vyvinuto a vybaveno námořní divadlo. Osud prvního velitele byl tragický. O rok později Dušenov upadl pod setrvační represí, byl zatčen a v únoru 1940 popraven. Ale jeho jméno pečlivě uchovávají námořníci z Poliarny. Role a význam severní flotily se skutečně vyjasnily během Velké vlastenecké války. Murmansk se vlastně stal severní pevností země a zároveň její branou, kterou do země přicházela spojenecká pomoc, slavný Lend-Lease a severní flotila měla za úkol krýt polární konvoje, které vyplouvaly z anglických přístavů a po 20 stupních východní délky byly Medvědí ostrovy součástí naší operační zóny. Celkem během válečných let severní flotila provedla 78 konvojů, do přístavů Murmansk a Archangelsk dorazilo 1548 lodí. A dokonce i ve slavné písni s Bohem, Rocky Mountains je sloka s Bohem, milované město, zítra jedeme na moře. Věnována právě Poliarny, kde je základna severní flotily a velitelství velitel severní flotily, kontradmirál Arseny Golovko, byly lokalizovány. Osud admirála Golovka ukrývá mnoho tajemství. Například Arseny Grigorievich je jediným velitelem flotily, který během válečných let nezískal titul hrdina Sovětského svazu, ačkoliv severní flotila pod jeho velením ukázala svou nejlepší stránku a skutečně bojovala hrdině. Zajímavý detail. Málo kdo ví, že Velká vlastenecká válka na severu nezačala 22. června, ale 17. června, kdy se nad zálivem Kola objevil německý průzkumný letoun. Golovkův rozkaz byl kategorický. Sestřelte neidentifikovaná letadla. Jak smutně žertují historici severní flotily, admirál Golovko může být zapsán do Guinnessovy knihy rekordů. Arseny Grigorievich byl nominován na titul hrdina Sovětského svazu 5x, 4x posmrtně a 2x na titul hrdina Ruska, rovněž posmrtně. Celkem 7x. Ale historická spravedlnost ještě nebyla obnovena. Oceánská, jaderná střela. Na konci války se ukázalo, že Catherine Bay nesplňuje požadavky rostoucí flotily a 1. září 1947 se velitelství a velení flotily přesunulo do Severomorsku, který se od toho dne stal hlavním městem severní flotily. A již tam se severní flotila nadále zlepšovala, stala se jadernou, raketovou a zaoceánskou. Nejmocnější a nejpočetnější flotila Sovětského svazu. Zde jsou hlavní milníky jeho dospívání. V září 1955 byla poprvé na světě odpálena balistická střela z ponorky v Bílém moři a v červnu 1956 byla do severní flotily přijata první ponorka B-67 s balistickými střelami.
1. července 1958 byla vztyčena námořní vlajka na první domácí jaderné ponorce K-3, později pojmenované Leninsky Komsomol. 10. dubna 1959 se jaderná ponorka K-3 připojila k severní flotile. V září 1960 uskutečnila ponorka B-67, velel ji kapitán 2, hodnosti VK. Korobov první světový start balistické střely z podvodní pozice. 17. července 1962 po plavbě pod ledem Arktidy se jaderná ponorka Leninsky Komsomol poprvé v historii vynořila v oblasti severního polu, kde byla vztyčena státní vlajka SSR a námořní vlajka. Celkem od roku 1962 ponorky navštívily severní pol a provedly mise v polárních oblastech více než 300krát. V roce 1966 dokončil oddíl ponorek severní flotily skupinovou plavbu kolem světa, která urazila 25 000 mil bez jediného výstupu. V září 1963 provedly dvě jaderné ponorky severní flotily poprvé v historii přechod pod ledem Arktidy ze severní do Tichomoří. V následujících letech provedlo takový přechod více než 25 ponorek. Od roku 1962 do roku 1996 provedly ponorky severní flotily více než 300 plaveb do polárních šířek, více než 25 ponorek provedlo mezinámořní plavby podél severní námořní cesty ze severní do tichomořské flotily a 3 z tichomořské flotily do severní. Od roku 1972 do roku 1996 dokončilo 69 lodí atlantické eskadry povrchových bojů mise 33 bojových služeb pouze s výborným a dobrým hodnocením. Celkem bylo v poválečném období za obětavé plnění vojenské povinnosti, odvahu a hrdinství uděleno titulem Hrdina Sovětského svazu 41 obyvatelům Severního moře, 27 námořních vojáků se stalo hrdiny Ruské federace, 10 oni pro Čečensko. Vojenská historie Poliarny ale neskončila poté, co se velitelství flotily přesunulo do Severomorsku. Město nadále udržovalo bojovou hlídku. Zde byla nasazena kolská flotila heterogenních sil. Minolovky, malé raketové lodě, protiponorkové lodě a samozřejmě ponorky, slavný řád rudého praporu ponorkové eskadry 1, třídy Ušakov, jehož dieselové čluny šly do bojové služby téměř ve všech mořích a oceánech. A pak přišla strhující 90. léta. Strašně zasáhly flotilu. Bez financování se flotila velmi brzy čelila zdi. Přestala vyplouvat na moře, nebyly peníze na údržbu nebo opravy lodí. Co mohu říci, dokonce ani námořníci nedostávali platy někdy 4 nebo 5 měsíců. Za těchto podmínek začal kolaps. Bez oprav a údržby lodě rychle vypadly z provozu a zamrzly v kotvištích jako mrtvé ocelové útesy. Začalo hromadné vyřazování a stahování z řady lodí, které za normálních podmínek mohly zůstat v provozu desítky let. Nebyly postaveny žádné nové lodě. Základny a posádky chátraly. Lidé končí. Během následujících 10 let pomalosti ztratila flotila polovinu síly svých lodí a více než 60 svých ponorek. Byla to děsivá doba. Zdálo se, že historie flotily navždy končí a že se chystala prostě přestat existovat. Ve skutečnosti flotila spočívala pouze na nadšení a oddanosti námořníků, kteří bez peněz, hledajících jakékoliv příležitosti, udržovali své lodě při životě, sloužili a bránili zemi. Situace se začala zlepšovat až v polovině 2000. Dnes můžeme s jistotou říci, že v minulosti byly roky, kdy flotila prakticky stála u zdi bez paliva. Nyní lze lodě severní flotily nalézt v nejvzdálenějších koutech planety. Slouží ve Středozemním moři u pobřeží Sýrie a bojují s piráty v Adenském zálivu. Ale i když jsou časy hlubokého nedostatku peněz a skomírání flotily minulostí, má flotila dost problémů. A první z nich je stárnutí flotily. Během 20 let se do flotily dostal jen malý počet nových lodí a ponorek, přičemž na těch ve službě nebyly provedeny prakticky žádné opravy. A co je obzvláště důležité, je, že ani jedna loď ve flotile neprošla takzvanou střední opravou, to je oprava, kterou loď podstoupí, když dosáhne poloviny své životnosti. Naše loď vydrží v průměru 25 až 30 let. To znamená, že po 10 letech služby musí projít opravou, která mu zaručí minimálně dalších 10 let plné služby. Mnohé z nejdůležitějších mechanismů jsou změněny a přepracovány, často je loď v polovině opravy modernizována, jsou na ní instalovány nové systémy a zbraně. Bez této opravy se životní cyklus lodi prudce zkrátí, jako u auta, které neprochází včas údržbou. V tomto ohledu se složení flotily stále zmenšuje a mnoho formací a jednotek, hlasitě nazývaných divize a brigády, se ve skutečnosti skládá ze 2 nebo 3 lodí. Abychom byli spravedliví, je třeba říci, že nyní byl zahájen rozsáhlý program stavby nových lodí, ale jejich vstup do flotily začne nejdříve za 2 nebo 3 roky. Finančně si severní námořníci dnes žijí dobře.
smluvní námořník dostává od 40 do 60 tisíc rublů, praporčík až 90 tisíc a důstojník od 90 do 180 tisíc. Ulice Poliarny jsou proto plné drahých zahraničních aut, otevřelo se zde mnoho obchodů a město zažívá boom rekonstrukcí bytů. Pravda, problém volného času je v plné parádě. Po reformě Serdiukov Makarov byly všechny námořní kluby a důstojnické domy zredukovány a uzavřeny. Nyní stojí v mrtvých hromadách uprostřed Nové Poliarny a ta druhá je na základně ponorek ve Staré Poliarny, ale kdysi byly ve skutečnosti centry života posádky. Přijížděli sem umělci z Moskvy, vystupovala zde slavná moskevská a leningradská divadla, pracovalo zde mnoho oddílů a kroužků. Nyní se podle autorů zkratek musí armáda a členové jejich rodin zabavit sami. Kromě toho jsou formy zábavy na severu extrémně omezené. Snad kromě alkoholu. Ten se však po 22.00 neprodává. Nevolníci z Poliarny, když však mluvíme o životě posádky, nelze nezmínit ty, kteří byli dnes v Poliarny skutečně zazděni. Po mnoho desetiletí byl Poliarny ve skutečnosti transitním městem. Posádka, kam na několik let přicházel vojenský personál, aby sloužil na severu nebo aby podstoupil určitý pracovní cyklus. A odkud byli obvykle buď přemístěni do jiných posádek nebo, pokud zde službu dokončili, nějakou dobu žili a čekali, až dostanou byt někde v Rusku. Ze stálých obyvatel bylo jen pár místních civilistů z těch, kteří se v těchto končinách z různých důvodů kdysi usadili. Bylo tomu tak před příchodem špatné paměti ministra Serdiukova. Ministr, který se proslavil divokými krádežemi, dostal před 5 lety od prezidenta Ruska rozkaz konečně vyřešit otázku bydlení důstojníků převedených do zálohy. Jako bezdomovci bylo tehdy po celé zemi evidováno více než 200 tisíc záložních důstojníků, či spíše rodin. Protože 99 důstojníků převedených do zálohy byli rodinní příslušníci. Kromě toho začala sekvestrace důstojnického sboru, bezprecedentní od dob Chruščovových škrtů, během níž měla být propuštěna více než polovina stávajícího důstojnického sboru, asi 200 tisíc dalších důstojníků. Na stavbu obydlí pro vojenský personál byly vyčleněny obrovské rozpočtové prostředky, ale tato drobnost byla tak chytře rozdělena mezi obchodníky a firmy blízké bývalému ministrovi, že se byty stavěly zdánlivě bezprecedentním tempem, ale z nějakého důvodu se fronta téměř nikdy neskracovala. Prokuratura a vyšetřovací oddělení, které se stále zabývá vesnicemi duchů vybudovanými někde v bažinách, někde uprostřed hřbitovů bez jakékoliv infrastruktury, komunikací, silnic se všemi možnými přestupky, může vyprávět o tom, jak bydlení bylo postaveno pro vojenský personál. Bylo však nutné nějak informovat prezidenta o plnění jeho rozkazů a pro snížení fronty Serdiukov vynalezl důmyslné způsoby, jak domestikovat důstojníky bez domova. Jedním z nich je skutečné zotročení důstojníků v posádkách, kde svou službu dokončili. Byl vynalezen originální tah. Posádkové bydlení bylo rozděleno na úřední bydlení, které patří ministerstvu obrany, a komunální bydlení, které již ministerstvo nepotřebovalo a bylo převedeno na místní úřady. A každý, kdo v těchto domech tehdy bydlel, začal být automaticky považován za zajištěného bydlení a ztratil nárok na jeho získání. Jedním tahem pera bývalého ministra Serdiukova se tak 10 000 lidí v celém Rusku ocitli zotročené ve vojenských táborech a posádkách, aniž by je mohli opustit. V Poliarny je dnes mnoho desítek takových nevolníků a nemají žádné vyhlídky. Jak hořce vtipkovala jedna z obyvatelek Poliarny, rodilá leningradka, která nedávno pohřbila svého manžela námořníka, s nímž se místo bytu, který mu přidělil stát, navždy zazdila ve stále zamrzající kopejce, jeden z poloobydlených domů. Teď jsme se stali domorodými polárníky. Žít, pokud je povrchová bojová loď vlastně plovoucí pevností se všemi jejími obvyklými atributy, věžemi, střílnami, galeriemi, pak ta černá, elegantní, bez palub a nástaveb, člun nijak nepřipomíná výtvor lidských rukou. Sotva se tyčí nad vodou, vypadá jako vynořující se kosatka, ostře kontrastuje se svými sousedy, hladinovými loděmi. A když je uvidíte před sebou, okamžitě pochopíte, že toto je vytvoření úplně jiného světa. Svět hloubky, svět věčné temnoty, svět strašného tlaku, který na 100 metrů dokáže člověka vmáčknout do měděné potápěčské helmy, jako tuba pasty. Ponorka je jedním z nejúžasnějších výtvorů lidských rukou, kvintesence všech nejpokročilejších technologií, odvážná výzva přírodě, která před miliony let vzala našim předkům svět vody a v zemi zůstala jen trocha soli, krev jako vzpomínka na oceánskou kolébku. Člun vítá cizince ostražitě a zasmoušile. Cizinec cítí na zádech a podrážděně pohybuje tělem po vlně, jako by se ho snažila setřást. V
kormidelně se snaží štouchnout lokty do cizího člověka v ohybech potrubí, vyděsit ho vlhkou, ledovou temnotou úzkých průchodů kormidelny, otevřené světelné hluboké šachty vedoucí do hlubin kormidelny, loď. A teprve když se stoupíte do jejího zářivého luna, pokoří se. 19 schodů s vislou šachtou a jsem v centrální řídící místnosti. Ze zvyku mi to pravděpodobně trvá věčnost, zatímco ponorky, jako veverky, po těchto schodech doslova kloužou. Na povel urgentní ponor by se měl člun do 2 minut uchýlit pod mnohametrovou vodu, jeho hlavní ochrana. To znamená, že všichni námořníci ve velitelské věži musí během několika sekund opustit navigační můstek, vrhnout se přes velitelskou věž ve víru, po krátkém žebříku k poklopu horní velitelské věže a srolovat dolů k centrálnímu sloupu, přičemž poklop zatlučou za nimi. Proč ponorka potřebuje čepici? Vtipkoval můj Virgil při cestování po lodi, strážní důstojník Jaroslavle, nadporučík Michail Zakonov. Aby sis zase neporanil hlavu. Bez ohledu na to, jak jste připraveni a zvyklí, ne, dostanete se tam. A tady je zachránce čepice. Dnes mají ponorci nové uniformy. Ačkoliv to lze nazvat novým pouze podmíněně. Ve skutečnosti je to kopie uniformy námořníků z 50. a 60. let, tmavě modrá bunda se stojáčkem, čepice starého stylu, nikoli španělská chřipka, ale sovětská, ve které chodili ponorky k moři po celá desetiletí. Námořníci jsou s novou uniformou spokojeni. Sako je praktičtější než košile. Na moři je mnohem snazší olemovat čerstvý límeček a vyměnit si spodní prádlo jednou denně, než prát košile každé 2 nebo 3 dny nebo jich s sebou nosit celou hromadu. Během dlouhých cest se posádka přepne na ruzhy, jednorázové sady prádla, které se po výměně jednoduše odstraní z lodi spolu s domácím odpadem. Ale bohužel kvalita nové uniformy je stále mnohem nižší než ta stará, sovětská. Vydané saka jsou spíše kaftany z doby Petra Velikého a musí se šít na zakázku podle starých vzorů, nové čepice jsou navíc jakési hubené, takže na ty staré, sovětské, je pořádný hon a vlastnit jeden je zdrojem hrdosti. Dokonce ani speciální kožené pantofle s 41 otvory, které nosí ponorci při službě na lodi na moři, už dnes nejsou stejné. Staré nebyly strženy a nové nevydržely ani rok. A přezdívka pro pantofle 41 děr také hodně vypovídá o obsluze, na moři je spousta času. Pamatuji si, že můj dobrý přítel, kapitán 1, hodnosti Vladimír Gudkov, sám ponorkář v Poliarny, který zde sloužil mnoho let, řekl, že hlavní věcí pro velení je rychle poslat člun na moře. Stávalo se, že se na trupu ještě svařovalo, něco se vařilo a už byl dán povel vyplout na moře a v nouzi byly všechny práce utlumeny. Opraváři už přeskakují šířící se pás vody. Všechny prapory a oddíly jsou posety krabicemi, taškami s jídlem a všemožnými nezbytnými věcmi. Neválečná loď, ale nějaký čínský obchodník. Když se ale loď vrátí z půlroční plavby, může být přihlášena do soutěže. Nikde v přihrádkách není ani smítko rzy, ani šmouha, ani smítko prachu. Vše září čistotou a pořádkem. Námořníci mají na moři spoustu času. A je potřeba ho správně obsadit. Cesta podél lodi je skutečný labyrint. Zvláště pro začátečníka. Nejsou zde téměř žádné průchozí průchody a za otevřeným přepážkovým poklopem okamžitě narazíte do ocelové slepé uličky, kde zmateným přešlapováním objevíte u ramene schůdky svislého žebříku, po kterém se vyšplháte, po kterém se najednou vyplazíte, paluby uprostřed obrovské haly torpédového prostoru. A když se vracíte zpět, najednou si všimnete uličky vedoucí dále dolů a když po ní si jedete, ocitnete se jako v kupé vlaku. Řada dveří kabiny je jí tak podobná. Teprve poté, co projdete loď od přídě k zádi, nahlédnete do všech jejich zákoutí, začnete chápat složitost a dokonalost tohoto obrovského stroje. Není zde ani 1 cm navíc, vše je extrémně komprimované, vše se vejde do minimálního měřítka a zároveň je vše přístupné a technologicky vyspělé. A když sledujete, jak se námořníci pohybují po lodi, jak zacházejí s vybavením a mechanismy, jak sedí a jak odpočívají, najednou pochopíte, že lidé jsou součástí lodi, že jsou její součástí a že jí s ní v komplexu, symbioza. A to není plané pozorování cizího člověka, je to spíše konstatování reality. Doslova všichni ponorkáři, se kterými jsem musel mluvit, loď oživili. Každý bez váhání dostal otázku, zda je loď obrovský mechanismus, který ožívá v rukou lidí, nebo nějaká živá bytost, nazývaná loď živá. Každá loď má svůj vlastní charakter, vysvětluje nadšeně poručík Vyacheslav Los. Jedna loď se nerada potápí, musíte ji doslova zahnat pod vodu, druhá naopak trochu pohnete kormidly a už se potápí s náklonem o 10 stupňů. Ale i Jaroslav je v řízení velmi měkký, dělá vše, jako by chápal, co od něj chtějí. Můžete to odlišit tak, že doslova visí ve vodě a visí tak asi 20 minut.
Los je velitelem hlavice -5 mechanik, jak se důstojníci této bojové jednotky obvykle nazývají. Možná nesou v posádce nejtěžší břemeno. Na lodi není nikdo, kdo by lépe znal loď, její trup, mechanismy, motor nebo elektrárnu, hlavní a pomocné lodní systémy, vše, čemu se říká konstrukce lodi. Tento muž je velitelem elektromechanické bojové jednotky BCH-5, dědeček, starmech, jak mu říkají na různých lodích. Mechanika je zodpovědná za téměř všechny činnosti lodi, v každém oddělení je jejich manažer. Za prvé záleží na mechanice, zda se loď bude pohybovat a v jakých mezích. Zda se ponorka ponoří do dané hloubky a jak dlouho tuto hloubku vydrží. V jak komfortních podmínkách bude posádka? Bude dostatek čerstvé vody a elektřiny? Za druhé, velitel elektromechanické bojové jednotky je přímo odpovědný za provozní bezpečnost lodi a pokud loď utrpí poškození, on a první důstojník vedou boje o přežití lodi. Osud lodi a život posádky závisí na jeho znalostech, zkušenostech a odhodlání. Za třetí stojí v čele jedné z nejpočetnějších námořních jednotek, která zpravidla zahrnuje 3 divize, pohon, přežití a diesel elektrické a mnoho skupin, velení, oddělení. Takto psal námořník v práci velitele hlavice -5 Valkov. Los je svým povoláním mechanik. Miluje svou službu a je připraven hodiny mluvit o lodích, na kterých sloužil. Vzpomíná na svou první cestu na moře v Magnitoborsku jako kadet, když se moře rozhodlo otestovat ho na slabost. Ta bouře byla taková, že jsem nikdy předtím nic podobného neviděl. I v hloubce 40 metrů jsme byli otřeseni a nahoře byly takové vlny, že se voda doslova valila dolů na centrální sloupek, jako ve filmu Das Boot. Ale nic, přežili. Elk jako nikdo jiný ví, že služba ponorek není jen hlídání přístrojů a běžná údržba jejich systémů. Práce ponorkáře ve skutečnosti často znamená jít za hranice lidských možností, vynaložit veškerou svou sílu a pracovat až do úplného vyčerpání. Pro příklad jste nemuseli hledat daleko. Přede mnou se k lodi přiblížilo auto, v jehož zadní části bylo 8 baterií, každá o hmotnosti 840 kg. Elk s nimi potřeboval vyměnit 8 stejných článků umístěných v bateriové jámě. Nad jámou jsou 3 paluby. Jediným otvorem je poklop nad torpédovým prostorem. A práce začala. Bylo nutné odstranit poklop spolu s odnímatelnou plachtou, kus odolného trupu speciálně navrženého pro demontáž, poté rozebrat podlahu všech 3 palub a po dokončení všeho začít odstraňovat prvky, z nichž každý musí být nejprve odpojen od systému vodního chlazení, od systému míchání elektrolitu a odpojit jej od elektrického obvodu. Teprve poté, na speciálních kladkostrojích, námořníci elektromechanické části BCH-5 začali zvedat prvky, ale vyskytl se problém. Tyto ještě nebyly ty, které bylo třeba vyměnit, ty potřebné byly o několik řad daleko, tyto. A k jejich výměně bylo nutné vysunout všechny řady před nimi, k čemuž byl každý prvek naložen na speciální vozík a převezen pod šachtu, kde by jej nabírali kladkostroje. Poté po výměně těchto prvků proveďte všechny postupy v opačném pořadí. Těchto bateriových článků je na lodi celkem 240 a čas od času se musí kompletně vyměnit. Z historických informací. Polární ponorky jsou snad naše nejznámější a nejlegendárnější ponorky druhé světové války. Na začátku Velké vlastenecké války byl počet ponorkových sil na severu nejmenší mezi flotilami. Brigáda se skládala z 15 lodí, organizovaných do 3 divizí, kterým velil M.I. Gadzhiev, D-3 Rudá garda, K-1 a K-2, I a Kolisvkin, SHCH-401, SHCH-402, SHCH-403, SHCH-404, SHCH-421 a SHCH-422, N.I. Morozov, M-171, M-172, M-173, M-174, M-175, M-176. Právě těchto 15 ponorek ukázalo v první polovině války příklady odvahy a hrdinství. 6 z nich se stalo gardovými čluny, 6 čluny rudého praporu. Divize Pike se stala jedinou v podmořských silách námořnictva, ve které 6 ponorek dostalo 6 ocenění. 4 řády rudého praporu a 2 gardové vlajky. Velitel této divize Ivan Aleksandrovič Kolisvkin se stal prvním ponorkářem oceněným titulem Hrdina Sovětského svazu ve Velké vlastenecké válce, titul mu byl udělen v lednu 1942. Velitel severní flotily, admirál A.G. Golovko, ve svých pamětech poznamenal. Znovu si pročítám záznamy v deníku za prosinec 1941. Téměř každý z nich mluví o ponorkách. Mezi mnoha jmény se stále častěji setkáváme s těmi stejnými, se kterými jsou spojeny ty nejodvážnější a nejodvážnější útoky, největší úspěchy v bojových operacích severní flotily přímo v námořním divadle.
Bibejev, Kotelníkov, Moisejev, Lunin, Gadžijev, Kolisvkin, Fisanovič, Starikov, Shuisky, Vidyajev, Kautsky, Stolbov, Melkadze, to je celá galaxie velitelů ponorek, kteří se zaslouženě proslavili. Landsknechti z hlubokého moře ku podivu, ale cizinci výrazně pomohli zachovat bojovou účinnost polární ponorek v neklidných 90. letech. Ale není třeba v tom hledat nějakou konspirační teorii nebo něčí štědré sponzorství. Vše lze vysvětlit mnohem jednodušeji. Po rozpadu SSR a zrušení řady omezení prodeje zbraní se ukázalo, že čluny projektu 877 jsou na trhu se zbraněmi extrémně žádané a během následujících let více než 30 lodí tohoto projektu bylo postaveno a prodáno. Ukázalo se to natolik úspěšně, že modernizovaná verze je na našich skladech stále žádaná a dnes se staví několik varšav pro zahraniční zákazníky. V souladu s tím musely být všechny tyto lodě otestovány, přijaty a předány zákazníkům, národním posádkám. A každá z těchto etap jsou týdny a měsíce strávené naší ruskou předávací posádkou na lodi na moři. Desítky výletů na moře za procvičováním úkolů, testování lodi v extrémních podmínkách a hloubkách, do kterých se loď dostává pouze při státních zkouškách. Někdy jezdily posádky polarny k cizincům na 6 měsíců. V neklidných letech Jelcina, kdy bylo na bojový výcvik vyčleněno méně než 10% toho, co bylo potřeba, a flotila, jak se říká, prostě stála u zdi, takové služební cesty doslova umožňovaly udržovat bojovou připravenost posádky lodí. Nebylo by přehnané říci, že v těchto letech byly posádky polarninských nejvíce surfované v celé severní flotile. A samozřejmě tyto služební cesty poskytly neocenitelné zkušenosti v komunikaci s ponorkáři z jiných škol a znalost jejich specifik. Nadporučík Los vzpomíná, jak spolu s indickou posádkou testoval loď Sindurakshak, stejnou, která nedávno explodovala v indickém přístavu Bombaj. Bylo velmi zajímavé sledovat, jak byla bohoslužba organizována mezi hinduisty. Ve skutečnosti to bylo skopírované z britské námořní školy, takže všechny příkazy, veškerá dokumentace, všechny nápisy jsou v angličtině. Rozdíl v postavení námořníka a důstojníka je okamžitě markantní. To je vidět z prostírání, kdy pro důstojníky byly na loď přivezeny porcelán a křišťál, než se vydali na moře do restaurace sloužící v jídelně, byl k ní připevněn speciální námořník, který naléval masala čaj, zatímco námořníci všechno je velmi asketický a jednoduchý. Dokončení záchrannými prostředky. Například v soupravě byl pouze jeden záchranný vor a byl navržen pro počet důstojníků, zatímco námořníci měli pouze vesty. Ale hinduisté mají obecně specifický postoj k prostředkům spásy. Pokud mají naši ponorkáři vždy s sebou i dasku, individuální dýchací přístroj, a to je povinný požadavek, pak mají indové své IDA uloženy ve speciálních oxyboxech, které jsou umístěny ve všech oddílech. Indové mají jinou organizaci hodinek. Takže na našem ústředním místě je vždy buď velitel, nebo starší důstojník. Pro Indy, pokud je loď v normálním provozu, zůstává strážní důstojník na centrálním stanovišti starší. Došlo i na národní specifika. Takže mezi posádkou byl sikhský námořník. A sikhové podle víry musí nosit speciální turban, vousy, speciální náramek na paži a dýku na opasku. Takže sloužil na lodi v celém tomto náboru a mezi nikým to nevyvolalo žádné otázky. Námořník je jako námořník. A polární obyvatelé testovali a předávali lodě zákazníkům z Vietnamu, Alžírska, Iránu. Jsme rozhodně landsknechty hlubokého moře, vtipkoval jeden z námořníků v rozhovoru. Landsknechti byli žoldáci němečtí vojáci, jejichž bojové schopnosti byly vytvořeny na kampaních a byly široce známé během renesance. Ale co naděláme, naše flotila byla umístěna do podmínek, kdy práce pro zahraničního zákazníka byla téměř jedinou příležitostí k plavbě na moře. A opravdu chci věřit, že tento středověk pro ruskou flotilu skončil. Z historických informací. Do konce roku 1941 dorazili do Poliarny nové lodě pro brigádu. -3, -21, -22, -23, -20, -22 s -101, s -102. V srpnu 1942 dorazili M-119, M-121, M-122 a v prosinci téhož roku M-104, M-105, M-106, M-107 a M-108. V lednu až březnu 1943, po bezprecedentním přechodu z Tichého oceánu přes Atlantik, vstoupila asijská letka do Poliarny, jak Severané lásky plně nazývali ponorky s -51, s -54, která dorazila z Vladivostoku. -55, s -56 a -15. V
červnu 1943 brigáda obdržela s minus 14, s minus 15, s minus 103, s minus 104, M minus 200, M minus 201, o rok později s 16, s minus 17, s minus 19 a konečně v srpnu 1944 byly britské ponorky B minus 1, B minus 2, B minus 3 a B převedeny na severní flotila minus 4. Ztráty brigády však byly také značné. Tím hlavním byli lidé, kteří nasbírali zkušenosti z prvních těžkých měsíců války. Během vojenských kampaní v severní flotile bylo ztraceno 23 ponorek. Z 15 ponorek, které byly součástí brigády na začátku Velké vlastenecké války, pouze dvě dosáhly vítězství v Poly Arny. Red Banner SHCH minus 404 a Guardem minus 171. Ponorky v Severním moři, operující v těžkých podmínkách Arktidy, prokázaly obětavost, odhodlání, odvahu a významně přispěly k rozvoji námořního umění, když jako první použili mnoho taktických technik pro použití ponorek. Ocelové oči pod černou čepicí velitel lodi, kapitán 2, pozice, má úžasné příjmení Monako a velmi velitelské jméno Valery, což znamená veselý. Monako je extrémně konzistentní jak se jménem, tak s postavením. Malý, hubený, mírně shrbený, mlčenlivý, vypadal jako okopírovaný z fotografií velitelů člunů visících v muzeu brigády. Monako má houževnatý a velmi klidný vzhled. Monako je námořník druhé generace. Jeho otec sloužil mnoho let jako praporčík v Tvrzde na severu. V roce 1998 Valery absolvoval slavnou školu potápění, navigační oddělení a okamžitě přišel sem do Poly Arny. Sloužil na různých lodích, na Lipecku, Vologdě, poté se přestěhoval do Magnitogorsku, kde se stal nejprve starším důstojníkem a poté velitelem. A jako velitel prošel silným výcvikem na lodi. Magnitogorsk, jak se mu láskyplně říká v brigádě Magnitogorsk, šel na moře hodně a dlouho. Takže v loňském roce se Magnitogorsk musel přesunout do Baltského moře, kde ve flotile nezůstala jediná loď a po dobu 6 měsíců plnit úkoly na podporu operací flotily. Monako o této kampani mluví střídně. Musíte si zvyknout na Balt. Ve srovnání s naším severním měřítkem je Baltské moře téměř kotlinou, nenadarmo mu námořníci přezdívali Markvise louže a kromě toho je to mělká voda. Tady se všude doslova plazíte pod ně, v nejhlubším místě našeho pobřeží, takzvané jámě, celkem 220 metrů. Na saku Monaka se stříbrně třpití odznak velitele ponorky, vyrobený v podobě ponorky projektu SHCH, s červenou smaltovanou hvězdou uprostřed. Tento odznak se uděluje pouze jednou, když je důstojník jmenován do funkce velitele ponorky a přebírá velení. První znaky byly vyrobeny z mosazy, ale pak byla nahrazena tompakem oxidovaným, aby vypadal jako stříbro. Dnes se sovětské insignie staly téměř relikviemi, které se často předávají nikoli z otce na syna, ale z jednoho velitele na druhého, toho, kdo poprvé přebírá velení. Monako má jen ten starý, sovětský. Ptám se Valeryho na znamení a tradici. On potvrzuje. Ano, když jsem přijal loď, dostal jsem takové staré znamení. A nechám si to předat dalšímu veliteli. A tohle přikývne na hrud, je jiný dar. Nežárlí vaše žena na loď? Najednou se Monakova tvář rozzáří jasným a velmi dojemným úsměvem. Je jasné, že ho ta otázka zasáhla. Samozřejmě, že žárlí. Říká, že máš druhou ženu, loď a miluješ ji víc. Samozřejmě žertuje, ale každý vtip má jen zrnko vtipu. Ve skutečnosti je loď můj život. Tohle je můj druhý domov a když slezu do toho centrálního, sednu si do křesla, cítím se klidně, jako doma. Úsměv jako potah z cigarety zazáří jen na pár okamžiků a teď se na mě oči dívají přímo z Visborovy písně. Ponorka je ocelová bouře. Ocelové oči pod černou čepicí. Dnes na lodích slouží jen profesionálové. V brigádě není jediný odvedený námořník, námořník bez hledí, jak je trefně nazývají smluvní vojáci, kteří nosí na hlavách praporčíky, čepice s lakovanými pásky. To do značné míry vyřešilo problém disciplíny, protože smluvní pracovníci jsou motivovaní lidé a málo kdo chce riskovat vysoce placenou práci. Disciplína proto znatelně posílila. Mnoho problémů ale zůstává nevyřešeno. A jedním z hlavních je problém přípravy a výcviku ponorek. Před reformou Serdiukov Makarov existovaly speciální školy pro výcvik, kde byli mladí námořníci trénováni ve svých specializacích a existovaly školy Mitzhipman, kde již byli vyškoleni vysoce kvalifikovaní odborníci. Všichni ale byli zlikvidováni a smluvního námořníka dnes prostě není kde vycvičit. Po podepsání smlouvy jdou námořníci z vojenského registračního a náborového úřadu přímo do místa své služby k posádkovým člunům. A teprve pak je jasné, že kandidát na ponorku nemá absolutně žádnou představu o podmínkách služby pro ponorku.
někdo okamžitě odchází, protože si uvědomuje, že služba v odolném sboru, několika týdenní cesty na moře, život rozdělený na směny pro něj není. Ti, kteří zůstanou, musí být vyškoleni na lodi, ale personál lodi nemá místa pro stážisty nebo studenty. Výcvik takových námořníků je bolestí hlavy pro všechny velitele. Obecně je Polar nekonečné téma. Jeho historie, jeho lidé, o nich by měl být natočen film. Politický důstojník eskadry, kapitán 1, hodnosti Michail Jurčenko, je pravděpodobně již námořníkem 6. generace. Jeho otec zde na severu ukončil službu admirála. Jeho děd byl velitelem ponorky v černomořské flotile, prošel válkou, pradědeček sloužil na bitevní lodi Empress Maria, prapradědeček byl vojenský námořník a jeho předek bojoval jako střelec na baštách Sevastopol v krymské válce. Jurčenko je duší eskadry, encyklopedie historie Poliarny a zdá se, že o ní ví všechno. Sám přitom prošel všemi úrovněmi služby na lodích s jaderným pohonem, vynořil se na severním polu. Z historických informací. Asi tisícovka námořníků, předáků a důstojníků brigády byla oceněna řády a medailemi. 7 obyvatel Severního moře M. I. Dadiev I. A. Kolisvkin I. F. Kucherenko N. A. Lunin v G. Starikov I. Fisanovič G. I. Ščedrin se stalo hrdiny Sovětského svazu I. A. Kolisvkin N. A. Lunin I. G. Starikov tento titul obdržel jako první I. G. Starikov v G. Starikov sovětské ponorky ve Velké vlastenecké válce. 12 ponorek Severní flotily získalo řád rudého praporu. D-3, M-172, SHCH-402, SHCH-421, K-21, SHCH-403, SHCH-404, S-56, S-51, S-101, S-104, L-22. 8 ponorek Severní flotily získalo hodnost gardy. D-3, K-22, M-171, M-174, SHCH-402, SHCH-422, M-172, S-56. Ve stejné době byly D-3, K-22, M-171 a M-174 prvními strážními loděmi v podmořských silách námořnictva. V celé historii námořnictva byly pouze 4 lodě oceněny 2 vyznamenáními, staly se Guards a Red Banner. Jedná se o ponorky Severní flotily D-3, velitelé F. Konstantinov M. A. Bibejev SHCH-402 NG. Stolbov A. M. Kautsky M-172 I. Fisanovich AS-56 G. I. Schedrin se sídlem v Poliarny. 24. července 1943 byla ponorková brigáda Severní flotily vyznamenána řádem rudého praporu a stala se první ponorkovou formací rudého praporu v námořnictvu. Brigáda byla 3. listopadu 1944 vyznamenána řádem Ušakova 1 stupně a stala se první a dosud jedinou dvakrát vyzdobenou ponorkovou formací v ruském námořnictvu. Léto v Poliarny nečekaně skončilo. Ještě večer příjemně zalézal pod košily teplý vítr a vše se zalévalo do zlacení zapadajícího slunce a ráno už na okna hotelu vytrvale klepal studený podzimní déšť, nízko nad ní viselo vlhké bělavé šero, vesnici a záliv najednou vymazávají a rozpouštějí všechny jasné barvy. A najednou se zdálo, že žádné léto není, že to byl jen sen mezi tímto královstvím šedé a vybledlé modré. Polar se stal sám sebou. A vy, přátelé, bez ohledu na to, jak si sednete. Vládní strana taková, jaká je hlavní personální novinkou týdne, je návrat bývalé ministryně zdravotnictví Golikové k moci. Prezident Vladimir Putin v pondělí navrhl její kandidaturu na post šéfky účetní komory. Hvězda paní Golikové stoupala v oblasti účetnictví. V sovětských dobách pracovala Golikova jako mladší výzkumný pracovník v oddělení mezd Ústavu pro výzkum práce státního výboru pro práci SSR. Za svou kariéru vděčím své fenomenální schopnosti zapamatovat si obrovské množství čísel. 8 let pracovala jako náměstkyně ministra financí Ruské federace a její hlavní odpovědností byla příprava státního rozpočtu. V roce 2007 byl rozpočtový genius jmenován ministrem zdravotnictví a sociálního rozvoje. A zde se naplno projevily její schopnosti. Právě v této pozici získala Golikova přezdívku Madame Arbidol pro své velmi pochybné spojení s výrobci léku, jehož účinnost nebyla nikdy prokázána. A právě pod genií účetnictví a financí se na ministerstvu rozhořel obrovský skandál, když se ukázalo, že tomografy nakoupené pro kraje a republiky stojí státní pokladnu dvojnásobek skutečných nákladů. Skandál byl tak hlasitý, že se k němu musel vyjádřit i sám prezident a situaci kolem tomografů nazval ohavnou krádeží veřejných peněz.
na což Goliková bez mrknutí oka prohlásila, že zahraniční přístroje mají nainstalovaný drahý software, který prý zdvojnásobil cenu tomografu, což v zápětí samotní výrobci popřeli. Právě za Golikové na základě výsledků průzkumu mezi 80 000 lékařů ze všech regionů Ruska označilo 93% dotázaných situaci ve zdravotnictví za krizovou a 87% označilo reformu, kterou Goliková provedla, za neúspěšnou. Personální politika Kremlu však dokázala zmást každého. Ve vládě vedle účetní Golikové pracoval jako ministr obrany certifikovaný obchodník s nábytkem Serbiukov a šéfem Rosatomu byl bývalý premiér, vystudovaný vodohospodářský inženýr Kirienko, který zemi přivedl do platební neschopnosti. A kardiolog Skrinník byl jmenován ministrem zemědělství. Stojí za to si připomenout, co následovalo. Kardioložka Skrinník opustila svou pozici a během jejího působení pravidelně navštěvuje vyšetřovatele, kteří na ministerstvu zemědělství vyšetřují korupční kauzy. Ministr obrany Serbiukov byl odvolán ze své funkce a také pravidelně navštěvuje vyšetřovatele, kteří vyšetřují mnohamiliardové krádeže na vojenském oddělení ministrových příbuzných a milenek. Goliková byla pod tlakem veřejného mínění také odvolána z ministrů. Pravda, není to daleko. Spolu s dalším bývalým vědeckým reformátorem Fursenkem se Goliková hladce posadila do křesla prezidentské asistentky, kde čekala na své současné jmenování. A teď nadešel její čas. Proslýchá se, že Fursenko na lavičce dlouho nevysadí. A co Fursenko? Začalo se cpat informacemi na téma, že s vrácením peněz ukradených států budou zrušeny nároky vůči Serdukovovi a on bude jako marnotratný syn také otcovsky vítán do otevřené náruče Kremlu. A zároveň bude odpuštěno jeho veselé přítelkyni madame Vasiljevové. Není náhodou, že Serbiukovův zeť Puzikov náhle dobrovolně předal rekreační středisko Žitnoje, které se objevuje v Serbiukovově korupční kauze, ministerstvu obrany. Abych tak řekl, vyřešil problém. Zdá se, že Kreml, útvar, který má na starosti personální politiku, nechápe, že taková rotace nevyhnutelně skončí velkou krizí. Nepřetržitá partička stejného byrokratického balíčku karet, poskvrněná korupcí, pologramotná a zdiskreditovaná, strašně diskredituje úřady. Zdá se, že 2 roky po svém zvolení už prezident zapomněl na svůj slib obnovit tým a zbavit se zdiskreditovaných funkcionářů. Ti za kremelskou zdí jsou zřejmě špatně obeznámeni s ruskou historií a nevědí, jak se z ní poučit. Ale tohle všechno se už stalo. Přesně tak byla organizována personální rotace Mikuláše i v posledních letech jeho vlády, kdy jednoho kradoucího úředníka nahradil jiný, ještě odpornější a zdiskreditovanější. Přesně takto se aktualizoval personál v Kremlu na konci SSR, kdy někteří nomenklaturní mrtví byli vyměněni za jiné ještě mrtvější a skamenilé. Pánové, měli byste se podívat do historické knihy a zjistit, jak to všechno skončilo. O 20 let později náhodou jsem se před 20 lety, v pronikavě slunečných říjnových dnech, postupně vracel k životu. Zamotaná v celém systému hadiček a drénů jsem se naučila spát bez pohybu, jíst a pít v leže, nevynechat kachnu a spoustu dalších smutných nemocničních triků, které poznáte na lůžku chirurgického oddělení. Naučil jsem se také mlčet. Vyšetřovatelé už v plné síle spěchali po nemocnicích a klinikách a hledali aktivní účastníky puče, lidé byli vytahováni přímo z nemocničních lůžek a odváženi do vězeňských kobek. Většina soudruhů se schovávala u příbuzných a na vzdálených chatách. Proběhly prohlídky a zatýkání. Také mě hledali. Operativci měli moje fotografie a popisy, ale byli zmateni tím, že jsem v nich byl v uniformě a hledali jistého důstojníka, výsadkáře z velitelství Achalova a novináře z civilních novin ležel v nemocnici, postel. Pak jsem měl štěstí. Nenašli mě, nepřišli na mě. Možná v tom nebylo mnoho horlivosti, nebo možná i beze mě byly izolační oddělení a věznice plné lidí pro exemplární popravu, o které snil Jelcin zorganizovat. Alexej Kazanik, v té době jmenovaný generálním prokurátorem Ruska, v rozhovoru pro Komsomolskaja Pravda 12.4.94, připomněl, jak mu prezidentská administrativa nařídila. Neveďte žádné politické procesy. Vyšetřete říjnové události za 3-4 dny vznést obvinění proti všem podle článků 102 a 17, tedy ze spoluúčasti na vraždě. Soud by měl trvat 2-3 dny a každý by měl být odsouzen k smrti. Za nedodržení tohoto příkazu mu patří obrovský lidský dík. Jak málo lidí v Rusku je schopno povýšit vlastní čest nad loajální služebnost? Dnes, 20 let po těch událostech, je vše vidět zcela jasně. Jeden ze starých lidí velmi přesně poznamenal, že pravda je jed, který působí v průběhu let. Jedinou a ubohou výmluvou těch, kteří tehdy Jelcina zběsile podporovali, bylo, že střelba parlamentu a vojenský převrat údajně zachránili zemi před občanskou válkou.
Právě tuto verzi včera opět nudně pronesl na ort starý kremelský lokaj Serjoža Medveděv, který se stále zřejmě bojí vlastního stínu. Serjozo, smiluj se, jaká občanská válka? Kdo by s kým bojoval? Pokud občanská válka nezačala poté, co jste rukama poblázněných policajtů a tankistů najatých za peníze rozstříleli Bílý dům a nezničili stovky lidí, pak pokud vás lidé smetli v říjnu, nejeden by na vaši obranu zvedl prst. Nebo opilecká párty v noci 3. října u Jurie Dolgorukého, je to vaše armáda? Nebo jste si byli vážně jisti, že střelba všechny paralyzovala strachem? Ach, dobře. Dnes je zcela zřejmé, že říjnová revoluce nebyla jakýmsi bojem mezi mýtickými reformátory a konzervativci, ani konfrontací mladých demokratů a staré stranické nomenklatury, ba dokonce ani konfrontací s komunistickou pomstou. Ale cynické uchopení moci v zemi skupinou darebáků, kteří chtěli jediné, nekontrolované a neomezené obohacování. A vyhráli. Během následujících 20 let Rusko postupně prošlo úplnou ekonomickou a politickou degradací, zažilo platební neschopnost, bylo zcela okradeno a vydrancováno, přestalo být nezávislým politickým subjektem, dostalo se pod kontrolu hrstky oligarchů, ve dvou se pralo v krvi, čečenských válek a byl sužován organizovaným a neorganizovaným zločinem. To vše je přímým důsledkem vyhlášky 1400. A samozřejmě zvláštní pozdrav našemu liberalismu. Dnes víte, že žijete v totalitní zemi, že režim je krutý a zuřivý, no, moji drazí, byli jste to vy, kdo mu předal veškerou moc, před 20 lety jste ho podporoval, kňučel jste ústy kříženec a Chyťakova. Tato zatracená ústava. Kluci, tohle je vaše síla, váš režim a teď si za to můžete jen sami. Vojenský podzim Baltu. Reportáž ze cvičení Zapad minus 2013 starý tu minus 154 ze slavného Čkalovského leteckého oddílu vzlétl do posledního místa, několik desítek novinářů a reportérů bylo doslova rozdrceno mezi společnost vojenských přidělenců všech typů a barev a celou delegaci veteránů z veřejné rady. Prázdná místa prakticky nebyla. Jednoznačně se očekávalo, že cvičení bude plné. Automaticky vyvstala otázka, jak být ve správný čas na správném místě, ve smyslu přinést ze cvičení pár fotografií z rezervace pro tisk, kde se novináři při tak velkých akcích pečlivě tísní, ale živý obraz toho, co se děje, setkat se s účastníky cvičení. Nebylo třeba nás učit, jak uniknout z bdělé kontroly doprovodného, zvláštního zpravodaje Komsomolské pravdy, bizona vojenské žurnalistiky Viktora Barance, a do půl hodiny po příjezdu na cvičiště jsme se rozpustili v místní vojenská krajina, labyrint stanů, techniky, antén a písečných dun a naši kolegové byli odvezeni autobusem na půl kilometru vzdálené tiskové místo. Odměnou jim byl vydatný oběd, což se o nás říct nedá. Rozhovor s teroristou Viktor Baranc a já jsme okamžitě identifikovali teroristu. Ve starém námořnickém plášti bez nárameníků a vybledlém šátku se posadil naproti nám do čajovny Vojentorg s houskou a sklenkou horkého čaje. Terorista? Zeptala jsem se a snažila se usmát tak přátelsky, jak jen to šlo. Terorista? V odpověď se usmál a slastně přimhouřil oči a usrkl vonavého čaje. Jak dlouho se tu opaluješ? Ano, skoro 2 měsíce, ochotně odhalil vojenské tajemství militant. Bojovník se jmenoval Kemran Mamedov. Kemran pochází z oblasti Orenburg, z rodiny meškeckých Turků, kteří byli koncem 80. let nuceni uprchnout z Uzbekistánu, takže i ve starém námořnickém hrachu vypadal velmi organicky. Brzy se ukázalo, že celá jeho společnost hraje na teroristy, že je povoláním granátomet a že během těchto týdnů prostudoval každý kámen, každou dunu a za vysokou cenu zaprodá svůj život. Že rád slouží, že ho dobře krmí. Nebo možná zůstanete na smlouvu později? Navrhl jsem inspirován jeho příběhem. Nezavrtěl hlavou militantní bojovník. Jsem doma, na železnici. Ukázalo se, že před službou Kemran vystudoval železniční průmyslovku a vyučil se pomocným strojvedoucím. No, kolik si tam vyděláš? Nevzdali jsme se. No, 20 tisíc. A pod smlouvou někde na severu nebo u speciálních jednotek dostanete rovnou 30. A to je jen začátek. Terorista se ale ukázal být velmi míru milovný. Vojenská kariéra ho nelákala, ne, jdu domů, řekl. Na železnici. Zdá se, že starý kapitán a starý plukovník sedící před ním nebyli příliš zruční náboráři, nicméně zbývalo ještě 6 měsíců služby a ještě se mohlo stát cokoliv. Terorista byl tak barevný, že mé ruce přirozeně sahaly po fotoaparátu, ale když uviděl fotoaparát v mých rukou, Kemran si náhle vzpomněl, že je terorista a kategoricky se odmítal fotografovat a dopil čaj jedním kvapným doužkem a vyklouzl z vojenského obchodního stanu. O pár hodin později byl podmínečně zničen postupujícími marináky a on okázale, jako ve filmu, spadl na baltský písek a oduševněle hrál svou roli ve vojenské Sohov. Zamyšlení.
Společné rusko-běloruské strategické cvičení Zapad minus 2013 se uskutečnilo na 5 cvičištích a poprvé byla geografie cvičení rozšířena na území Ruské federace a Běloruské republiky. Na území Ruska se cvičení uskutečnilo na cvičištích Chmelevka a Pravdinsky v Kaliningradské oblasti, na území Běloruska jednotky nacvičovaly společné bojové operace na cvičištích Brestsky, Gozhsky a Obuzlesnovsky. Celkem se cvičení na území Ruské federace zúčastnilo asi 9-4 tisíce ruských vojáků a 200 vojáků Běloruské republiky. Asi 180 jednotek vojenské techniky, včetně 10 tanků, asi 40 letadel a až 10 lodí Baltské flotily. Cvičení na cvičištích na území Běloruské republiky se navíc zúčastnilo 2520 ruských vojáků. Ony zvenčí dav vojenských přidělenců v pestrobarevných maskáčích vypadá jako hejno tropického ptactva, které nevysvětlitelně skončilo na tomto ledovém, nehostinném pobřeží. Jako ptáci, zčeřeni ve větru, se k sobě choulí a diskutují o něčem v různých jazycích. Jako ptáci nezaujatě a odtažitě sledují z věže probíhající přípravy na vojenskou schov a jako ptáci se začátkem cvičení najednou téměř okamžitě ožívají, vrhají se k plotu, natahují ruce s videokamerami a fotoaparáty a snaží se nevynechat jediný detail. Lodě se přiblížily ke břehu a z příboje se na písek pobřeží plazily obrněné transportéry. Hřmí exploze, k nebi stoupají oblaky kouře a rachot kulometů a kulometů se vrství, proplétá. Je zřejmé, že synchronicita a koordinace přistání prováděného za bouřlivého počasí na cizince silně zapůsobila. Nedaleko několik členů NATO, soudě podle emblémů a vlajek, pobaltské státy, mluví tiše rusky. Zdá se, že pro ně bude ruština, navzdory solidaritě NATO a všem protokolům, na dlouhou dobu prostředkem mezietnické komunikace. Co když nemají 4, ale 24 těchto lodí? Řekl jeden tiše. Ostatní dva se na něj podívali s neskrývaným znepokojením. Pro členy NATO jsou tato cvičení nesmírně zajímavá. Již brzy, v listopadu, se zde v Pobaltí, jen pár set kilometrů od Kaliningradu, uskuteční největší cvičení NATO v posledních letech Steadfast Jazz 2013. Název je symbolický, cvičení bude probíhat od 2 do 9 listopadu na území Polska, Litvy, Lotyšska a Estonska, zúčastní se ho 3000 polských vojáků a zástupci dalších 23 zemí včetně Finska, Makedonie a dokonce i Ukrajina, která se sice verbálně hlásí k neutralitě, ale de facto stále hlouběji zabředává do struktur NATO. Celkový počet vojáků zapojených do cvičení může dosáhnout 10 000 vojáků a důstojníků. Oficiálním účelem manévru je certifikace velitelských a řídících orgánů skupiny sil rychlé reakce, ale ve skutečnosti během těchto cvičení akce skupin spojeneckých sil NATO k obklíčení, rozbití a zničení ruských jednotek v Kaliningradské oblasti a stejně jako ozbrojené síly Běloruska. To lze snadno spočítat podle plánu cvičení, kde se budou řešit otázky strategického přeskupení vojsk východním směrem, budou prováděna obojživelná a výsadková přistání, budovat vzdušné a námořní síly aliance. Bude testována příprava místní infrastruktury pro příjem a rozmístění jednotek přijíždějících ze západu a procvičovány informační a psychologické operace. A současná rusko-běloruská cvičení jsou testovačem, se kterým bude NATO neustále prověřovat, se kterým bude porovnávat akce svých jednotek. Znepokojení ve tvářích důstojníků NATO jasně naznačuje, že po těchto cvičeních budou muset provést mnoho úprav ve svém scénáři. Zamyšlení. Běloruské jednotky účastnící se cvičení Zapad minus 2013 se poprvé přesunuly z Běloruské republiky se zbraněmi a vojenským materiálem v rámci vojenských jednotek do Leningradské oblasti, kde nastoupili na velké výsadkové lodě a provedli dvoudenní plavbu po moři do Kaliningradské oblasti, kde se zúčastnili závěrečné fáze cvičení na cvičištích Chmelevka a Pravdinsky, která se konala 26. září 2013. Podle plánu účastníci společného strategického cvičení ozbrojených sil Ruské federace a Běloruské republiky Zapad minus 2013 zpracovali otázky velení a řízení jednotek sil během vojenských opatření ke stabilizaci situace v zájmu zajištění vojenské bezpečnosti unijního státu. Taktické epizody jsou založeny na možnostech společných akcí běloruských a ruských vojenských jednotek a podjednotek, které jsou součástí regionální skupiny vojsk sil svazového státu. Na všech cvičištích vedl vojenský personál obou států společné bojové operace, velitelství řídilo bojové operace a na praktických fázích ostrou střelbou potvrzovali správnost rozhodnutí učiněných v první fázi. Poprvé vojenský personál Běloruské republiky přistál na břehu z moře. Přistání bylo provedeno z přistávací lodi Mordovia na vzduchovém polštáři zastížených povětrnostních podmínek.
Přes objektivní potíže spojené s povětrnostními podmínkami běloruský vojenský personál se ctí splnil přidělené úkoly bojového výcviku během společného strategického cvičení Zapad-2013. S příbojem na břehu v době, kdy začala aktivní fáze cvičení, bitva o předmostí, špatné počasí vymazalo sluneční kotouč z oblohy, přitlačilo oblohu k zemi olověně modrým ovčím kabátem mraku, ze kterého se hromadila hustá směs, vyvalil se déšť a ledové drobky, vítr začal hučet, plný síly, pronikající až do kostí. Moře se doslova rozbouřilo před očima. Časté tahy beránek, charakteristický znak dvoubodového vzrušení, vystřídali nespočetné hromady vln v čepicích z bílé pěny, ve kterých nebylo nic vidět. Siluety lodí zmizely v deštivé tmě. Předveďte se, jak se takovým ukázkovým cvičením říká ve vojenském slangu, se během několika minut proměnilo v plnohodnotné přistání a v těch nejtěžších podmínkách. V určité chvíli se dokonce zdálo, že cvičení budou zastavena, ale vedení cvičení zjevně znalo Pobaltí mnohem lépe než my, jeho hosté. Z šedého závoje deště se objevily dravé siluety přistávajících lodí, přibližovaly se, plnily barvy, přibližovaly se stále blíž ke břehu. Zpomalili tedy na malou rychlost, vlastně se vznášely na místě a těžké desky přídových ramp se okamžitě sesunuly do stran a odhalily tmavé mezery v podpalubí tanků, z nichž se přistávající obrněná vozidla řítila do vody podél široké jazyky ramp. Jeden po druhém se kutálili dolů, mrzli na kraji, jako by se přizpůsobovali, zvykali si na vodu a pak doslova vklouzli do vln, schovali se v nich téměř až k věži a seřadili se do sloupu a vrhli se k pobřeží. Vzduch byl doslova roztrhán na kusy kanonádou, okraj příboje se utápěl v kouřových explozích, tuto přistávací plochu zpracovávalo dělostřelectvo. V době, kdy obrněné transportéry námořní pěchoty připluli ke břehu, se počasí opět proměnilo v kotrmelec. Sněžení skončilo stejně náhle, jako začalo, a v průtržích nízkých mraků zářilo podvečerní slunce karmínově a zalévalo bílé písečné pobřeží jakýmsi nezáživným, šarlatovým světlem, jako na obrazech bitevního malíře Vereščagina. Plováky věží s vysoko zvednutými větvemi kmenů se stále více přibližovaly k vroucí mořské pěně na vlně příboje a nakonec, zachycovány pobřežními vlnami, byly vytlačeny na břeh, kde se držely. Pobřežní písek s koly černými jako kůže delfína a frkaje slunečním kouřem se ostřehnal k průchodům v minových polích označených signálními světly. Na siluetách obrněných transportérů, známých z desetiletí služby, bylo cosi neobvyklého. A paměť poslušně navrhla. Věže. Pěchotní lodě námořní pěchoty měly neznámé věže, vysoké, s dlouhými hlavněmi o délce čtvrtiny trupu. Tohle je PTR-82. Pro zvýšení palebné síly jsou vybaveny standardizovanými bojovými moduly s 30mm automatickými kanóny. To znamená, že obyvatelé Pobaltí již byli přezbrojeni. Skvělý. Okamžitě jsem si vzpomněl na letcu -34, který zpracovával pozice teroristů na samém začátku s Hof-Off. Také nové. To znamená, že řeči o přezbrojení nejsou prázdnou frází. Už se to blíží a je to vidět. Zamyšlení. V období od 20 do 26 září proběhla aktivní fáze cvičení, kdy vojenský personál nacvičoval společné praktické akce na cvičištích v rámci oblastní skupiny sil svazového státu. Po celou dobu přípravy na cvičení, což je o něco méně než rok, prováděla ruská a běloruská armáda série štábních školení, během nichž zpracovávala cíle cvičení a také problematiku komplexní podpora společného strategického cvičení Zapad-2013. V období bezprostřední přípravy na cvičení byly jednotky západního vojenského okruhu redislokovány na území Běloruské republiky. K přepravě vojsk sloužilo více než 20 železničních vlaků. Následně ruský vojenský personál vybavil autonomní polní tábory na cvičištích Brestsky, Gozhsky a Obuz-Lesnovsky, ve kterých byla vytvořena infrastruktura, která poskytovala ubytování v polních podmínkách při zachování všech prvků každodenního života, které jsou k dispozici na místech trvalého nasazení. V polních podmínkách se tak připravovalo jídlo, pekl se chléb, myl se personál, sprchy, koupele, vytvářely se podmínky pro kulturní a volnočasové služby ruského vojenského personálu. Doslov k představení pro profesionály samozřejmě nebylo těžké pochopit, že aktivní fáze před námi byla velká vojenská sov s jasně daným scénářem a propracovaná do nejmenších detailů. S tímto poznáním se ale smířilo to, co zůstalo za horizontem cvičiště Chmelevka. A tam, stovky kilometrů odtud, se v těchto dnech uskutečnilo mimořádně důležité a první mobilizační cvičení po 25 letech za účasti správ dvou ruských regionů, Nižního Novgorodu a Smolenska.
V rámci tohoto cvičení byla prověřena připravenost vedení ustavujících subjektů Ruské federace jednat ve válečných a mimořádných podmínkách a propracována interakce mezi vojenskými a ekonomickými subjekty ve válečných podmínkách. Byla organizována územní obrana. V důsledku těchto cvičení byla přijata nejdůležitější rozhodnutí k obnovení a vyjasnění mobilizačních plánů. Aby bylo jasné, o čem mluvíme, vysvětlím. V dobách Sovětského svazu museli úřady, podniky a organizace armádě v ohroženém období a ve válce zajistit vše potřebné, předem popsané v mobilizačních plánech, potraviny, dopravu, paliva a maziva a tak dále. Současné úřady a zejména soukromé struktury, které se objevily místo těch podniků a organizací, které byly do plánů zahrnuty dříve, o těchto plánech nic nevědí a navíc je nechystají realizovat. Formy vlastnictví se změnily již dávno, mnoho struktur dnes jednoduše neexistuje. Po těchto cvičeních se nejen započalo s přípravou nových mobilizačních plánů, byly vydány příkazy k vytvoření nezbytných mobilizačních záloh v ustavujících subjektech federace, ale také se začalo s tvorbou nového legislativního rámce pro tato rozhodnutí. Za horizontem Chmelevky zůstalo jedno z největších cvičení protivzdušné obrany, během něhož prošla nejvážnější zkouškou moskevská zóna protivzdušné obrany, která ve skutečnosti odrazila rozsáhlý vojensko-prostorový útok na centrální ekonomický region. Armáda se učí bojovat, armáda se vzpamatovává z těžké rány, kterou dostala v minulých letech. A v rámci tohoto paradigmatu má cvičná bitva, SHOV v Chmelevce, právo existovat jako okázalé cvičení námořních sil. Nakonec jako nutná demonstrace naší síly tváří v tvář západním partnerům, kteří z nějakého důvodu tvrdošíjeně obracejí svou vojenskou mašinérii na východ. Jak řekl ministr obrany Sergej Šojgu po cvičení na setkání s novináři a vojenskými experty. Rozsáhlá cvičení ruských ozbrojených sil různých okresů, flotil, složek ozbrojených sil a složek ozbrojených sil přestávají být senzací a stát se rutinou. Na rozdíl od předchozího ministra Šojgu zcela adekvátně zhodnotil roli a význam cvičení na cvičišti Chmelevka. Cvičení nevyhnutelně ztratí svou zábavní hodnotu právě proto, že se již nebude konat. Budou ale stále blíže skutečným scénářům těch válek a konfliktů, kterých se bude ruská armáda a námořnictvo účastnit. Opravdu chci věřit, že pan ministr bude mít dost síly a energie, aby tato slova uskutečnil. Rezervní armády šéf ministerstva obrany Sergej Šojgu řekl, že v budoucnu budou 4 záložní armády, zatímco ruská armáda nebude nikdy zcela smluvní. Ministr v pořadu Vesti on Saturday řekl, že rozsáhlé území naší země neumožňuje ozbrojeným silám země zcela přejít na smluvní armádu. V případě hrozby musíme být schopni mobilizovat, cituje Horia Novosti. Sergej Šojgu také řekl, že existuje rozhodnutí vytvořit 4 záložní armády. A do roku 2020 ustoupíme od používání branců v bojových operacích, zdůraznil ministr. Věřím, že učiněná rozhodnutí jsou velmi racionální a správná. Navíc jsme před 2 lety v obrovské práci, kterou i sborský klub odvedl, psali o nutnosti vytvořit záložní armády, že je potřeba připravit organizovanou zálohu. Je zřejmé, že Rusko nebude schopno podporovat celou smluvní armádu, protože rozsah Ruska mu takovou armádu neumožňuje. Smluvní armáda je stále navržena pro velmi krátkou válku, typ válek, které vedou Spojené státy, nazývané NATO a anglosasové, aby se zmocnili cizích území. Při obraně svých území je nutné mít armádu, která má smíšený typ náboru. Proto mohu jen podpořit to, co bylo nyní přijato. A vše, co nový ministr obrany za poslední rok dělal, mi dodalo optimismus. Vojáci vědy vědecké společnosti to myslí vážně. To je všechno praúprava oken. Poradil mi na cestách můj dobrý přítel, bývalý důstojník, který nyní aktivně působí ve státní dumě jako jeden z asistentů poslanců. Nevěř ničemu. Pokrčil jsem rameny. Nevěřím tomu, nevěřím, nejsem absolvent Smolného, není pro mě tak snadné se předvést. Je pravda, že předmět výzkumu byl velmi specifický, vědecká společnost Voronezh. Formace dříve neznámá armádě. A musel jsem se ze všech sil snažit, abych toto nesmírně matoucí a málo probádané téma pochopil. Proto jsem při cestě do Voroněže vypadal spíše jako stalker, který se chystá prozkoumat část zóny, než jako novinář. Myšlenku vědeckých společností, kterou na jaře vyslovil nový ministr obrany Sergej Šojgu, naplnila, mírně řečeno, kriticky společnost, vyčerpaná Serdjukovovými reformami. O tom bylo tolik slyšet. A skutečnost, že je nemožné dělat vědu na příkaz a že samotné pojmy společnost a věda jsou neslučitelné. A na co může student za rok služby přijít? Někteří odborníci tvrdili, že tato myšlenka byla zpočátku neudržitelná, protože to byla buď věda, nebo služba, a nemůžete je dát dohromady.
jiní zmačkali hlavu spekulacemi o tom, kde se tyto společnosti objeví a co by se dalo udělat pro jejich obsazení. Prorektor Vysoké ekonomické školy Národní výzkumné univerzity Grigorij Kantorovič obecně prohlásil, že zakládání vědeckých společností je jen zdání aktivity. Lidé, kteří o vědě nic nevědí, se rozhodli naverbovat ty, kteří vědě nerozumí a hodlají je zaměstnat něčím nepochopitelným, blízkl Kantorovič bystrými myšlenkami. Domácí vojenský expert Pavel Fengelgauer mu odpověděl. Nemá to pro stát a zemi žádný smysl ani přínos a je to velká škoda, nesmyslné vynakládání finančních prostředků na vytvoření společnosti. Obecně byla skepse téměř totální. Musíme ale vzdát hold ministru obrany Šojgu, energie a vůle mu nechybí. Pokud se na něco zamyslí, není pochyb o tom, že toho dosáhne. A pro podzimní odvody vznikly vědecké společnosti. První vědecká společnost vznikla 5. července 2013. Společnost byla vytvořena ve Voroněžských VUNC, to je nyní název Sjednocené letecké akademie, sestavené zde ze dvou moskevských, Žukovského a Gagarina. Tato společnost provádí vědeckou činnost v zájmu letectva. Rota se skládá ze 3 čet. Každá četa má podmíněný směr své vědecké činnosti. 1. Četa, hydrometeorologické procesy a výzkum. 2. Četa, zlepšování vlastností letadel. 3. Četa, výzkum v oblasti elektronického boje a informační bezpečnosti. Ministrova myšlenka byla jednoduchá a až geniální, maximálně využít talentovaných absolventů ruských univerzit, kteří čelili vojenské službě v zájmu ozbrojených sil. Vlastně ještě v dobách Sovětského svazu mě vždy překvapila praxe, kdy jsem v jedné stavební jednotce potkal absolventa Baumanovy vyšší technické školy v Moskvě a v leteckém stíhacím pluku absolventa katedry historie Moskevské státní univerzity pořádal 2letý kurz poručíka. Taková personální politika nemohla jinak než vyvolávat otázky. Personalisté pak ale jen krčili rameny. Jako bychom měli jednat s kariérními důstojníky a nechat vojenské registrační a evidenční úřady, aby se vypořádali s 2letými studenty. Jsou dočasným kontingentem. Dnes je v armádě, jako nikdy předtím, obrovský nedostatek personálu. Po pobromu na důstojnický sbor, který provedl bývalý ministr obrany, je každý profesionál ve zvláštním postavení. A absolventi ústavů, kteří se chystají sloužit, už nejsou spotřební, náhodní lidé, ale nejžádanější personál. A přesto pro ně nebyly vědecké společnosti vytvořeny. Přesněji pro ně, ale pro ty nejtalentovanější z nich. Bylo nutné vybrat ty nejlepší z nejlepších z různých ruských univerzit a po absolvování lékařské prohlídky byla těm, kteří byli shledáni vhodnými, nabídnuta služba ve speciálních vědeckých jednotkách, společnostech, které bylo rozhodnuto vytvořit v pobočkových školicích střediscích. Letectvo, vzdušná obrana, východní Kazachstán a námořnictvo. Věk rekrutů voroněžské společnosti je od 22 do 26 let. Z 35 lidí je 5 z Čeljabinsku a regionu, 4 z Tambovské oblasti, další 3 z Astrachaňské oblasti, po jednom z Moskevské oblasti, Obninsku, Bělgorodu, Rybinsku, Ufy a Chabarovsku, zbytek je z Voroněž a region. Aby byla důkladnost výběru jasná, řeknu, že práce na formování vědeckých společností začala tím, že na katedrách letectva VUNC Akademie letectva pojmenovaná po profesorech N.E. Zhukovsky a I.U. a Gagarinovi byla identifikována vědecká témata, kterých se mohli účastnit draftovaní studenti, byli vybráni vědečtí lídři, kteří by tyto včerejší studenty přijali do svých jednotek a poté byl po celém cyklu rozhovorů s děkany vybrán doslova každý voják povolaný do vědecké společnosti. Pohovory a testy. Jeho budoucí vědecký vedoucí se totiž s každým z nich setkal ještě před odvodem a diskutoval o parametrech budoucí práce a podmínkách služby. Bylo tedy vybráno 90 absolventů, z nichž na podzim bylo povoláno 34 a stejný počet, druhá sada, bude povolán na jaře. Začne tak plnohodnotný servisní cyklus vědeckých společností. Servisní řád je zde speciální. Vstávání v 5:30 ráno, cvičení, snídaně. A v 9 ráno operátoři, to je oficiální název pro pozice, na kterých včerejší studenti povolaní slouží, dorazí na svá pracoviště, kde pracují do 6 večer s hodinovou přestávkou na oběd. Pak večeře, osobní čas a ve 22:30 zhasnou světla. Od pondělí do čtvrtka operátoři pracují na svém vědeckém profilu na katedrách a laboratořích a v pátek studují vojenské záležitosti, taktiku, boj, chemickou válku a mnoho dalších vojenských oborů. Obecně se učí vojenské záležitosti skutečným způsobem, jak říkával klasik. V sobotu před obědem je práce a pak osobní čas a propouštění. Operátoři bydlí na kadetské ubytovně, v pokojích pro 5 osob, je zde relaxační místnost s velkou plazmovou televizí, akváriem a dokonce i fontánou, technická místnost, sprcha, dvojité WC.
a ještě jedna místnost navíc, počítačová třída s 35 pracovními stanicemi. Pokud někdo něco nestihl během dne na svém hlavním pracovišti, může zde pracovat až do zhasnutí světla. Pravda, třída bez přístupu k internetu. Tajemství je tajemství. Je jasné, že velení takové jednotky nemůžete svěřit jen tak někomu. Už tedy berete jako samozřejmost, že vědecké rotě velí kandidát vědmajor Viktor Merzlov a členové čety jsou všichni absolventi vojenských škol, vyznamenání studenti a držitelé zlatých medailí. Zajímavé je, že na rozdíl od svých humanitárních kolegů rektoři technických univerzit myšlenku ministra obrany nadšeně přijali. Na výběru a zakládání společností se tak nejaktivněji podíleli rektoři Baumanovy Moskevské vyšší technické univerzity a MEPHY. Vedoucí letecké akademie pojmenované po N.E. Žukovský a I.U. a Gagarin, generál poručík Gennadij Zibrov vysvětlil, k čemu bude vědecký vývoj směřovat. Vytvořit nové letecké komplexy, modernizovat všechny systémy integrovaného sledování připravenosti leteckých komplexů, plnit bojové úkoly v terénu, robotiky. Vše, co souvisí s leteckými zbraněmi v oblasti vývoje elektronického boje a průzkumu nových informačních technologií. A nejsou to prázdná slova. Díky úsilí šéfa akademie generála Zibrova se akademie v průběhu let stala jedním z největších vojenských vědeckých center. Dnes zde působí 121 doktorů věd a více než 700 kandidátů věd. Bez okolků lze říci, že po pracném a dramatickém přesunu dvou hlavních leteckých akademií z Moskvy do Voroněže je dnes jejich potenciál obnoven na půdě Voroněže. Poté následovaly dlouhé rozhovory s operátory společnosti, komunikace s jejich vědeckými supervizory, cestování po laboratořích a odděleních. A když jsem pozorně poslouchal příběhy, nemohl jsem si nevšimnout, jak nadšeně doslova všichni, s nimiž jsem měl možnost komunikovat, hovořili o tomto vědeckém knovhov. A samotní operátoři a jejich vědečtí supervizoři a dokonce i obyčejní posluchači, s nimiž se nám podařilo mluvit na cestě do Moskvy, všichni považovali myšlenku vědeckých společností za správnou a úspěšnou. Hlavním pocitem, který jsem si odnesl po setkání s vědeckou společností Air Force Academy, bylo hluboké překvapení, jak přesná a aktuální myšlenka vědeckých společností se ukázala být. Tomu se říká trefit se do první desítky. Chlapi, kteří zde slouží, sem nepřišli sloužit času, netahat beznadějné břemeno, ale vyzkoušet si nový segment vědy, vojenská věda, pracovat na křižovatce vojensko-průmyslového komplexu, armády a vědecké výzkum. A pro mnohé z nich se tato zkušenost již stala startem do nového života, stala se osudem. Více než polovina borců z firmy již vyjádřila přání zůstat po skončení služby v akademii a spojit svůj osud s armádou. A tato skutečnost mluví sama za sebe. Dnes kromě Voroněže vzniká městečko pro umístění vědecké společnosti také v Krasnogorsku u Moskvy, a to už nejsou experimentální místa, ale realizace podrobného plánu ruského ministerstva obrany. Státní tajemník, náměstek ministra obrany Ruské federace Nikolaj Pankov vysvětlil. Jsou to místa pro vědecký výzkum, výživu a všeobecnou a fyzickou přípravu. Všechny otázky týkající se potravin, peněžních a oděvních příspěvků, zdravotní péče, organizace vnitřní služby, dopravy, vymáhání práva a vojenské kázně ve vědeckých společnostech byly vyřešeny. No, o prvních výsledcích. Jen provozovatelé Voroněžské vědecké společnosti za pouhé 3 měsíce po odvodu napsali a publikovali více než 40 vědeckých článků, vytvořili 12 zlepšovacích návrhů a podali 4 přihlášky na vynálezy a za nimi jen polovinu své životnosti. Je to jen začátek. Nakonec mě vojáci vědy znovu zamrazili překvapením. Po rozhovoru na jednom z oddělení jsem vyšel na ulici a kolem mě prošla malá kolona vojáků napodobující jejich kroky, ve kterých jsem okamžitě poznal operátory, se kterými jsem mluvil teprve před půl hodinou. A já jsem stuhl, když jsem se staral o tento malý sloupec. Pohled na vědce pochodující ve formaci na oběd je nezapomenutelný pohled. Štít a meč ve dvou projevech ruského prezidenta Vladimira Putina na rozšířeném zasedání Rady ministerstva obrany a během každoročního prezidentského projevu k federálnímu shromáždění bylo mnoho času věnováno analýze stavu našich ozbrojených sil a slibných hrozeb, kterým může naše země v budoucnu čelit. Ve stejné době byla fakticky formulována nová doktrína rozvoje ruských ozbrojených sil. Snad poprvé to Vladimír Putin ve svém poselství federálnímu shromáždění formuloval velmi jasně. Nenárokujeme si titul nějaké velmoci, chápané jako nároky na světovou či regionální hegemonii, nezasahujeme do něčích zájmů, neděláme si nátlak na světovou či regionální hegemonii, neděláme nic, co by se mohlo stát, nikomu nevnucujeme svou patronaci, nesnažíme se učit, jak žít.
ale budeme se snažit být vůdci, bránit mezinárodní právo, dosahovat respektu k národní suverenitě, nezávislosti a identitě národů. A to je naprosto objektivní a vysvětlitelné pro stát, jako je Rusko, s jeho velkou historií a kulturou, se staletými zkušenostmi společného organického života různých národů v rámci jednoho jediného státu. Poprvé po 2 desetiletích Rusko otevřeně deklarovalo své místo a roli v moderní civilizaci, nikoli na okraji západního světa, nikoli jako pokorného kandidáta na uznání jako civilizované země, ale jako globální centrum moci, jehož úkolem je bojovat a bránit suverenitu, nezávislost a identitu zemí a národů. A to je samozřejmě výzva pro liberálně západní civilizaci, která přetváří svět tak, aby vyhovoval sobě, aby vyhovoval jejím hodnotám a standardům a neváhá k tomu použít sílu. V rámci svého hodnocení budoucích hrozeb určil Vladimir Putin tu klíčovou. Vývoj nových zbraňových systémů, jako jsou jaderná výbušná zařízení s nízkou účinností, nejaderné strategické střely, hypersonické nejaderné vysoce přesné systémy určené k úderům v krátkém časovém období a v dlouhém časovém horizontu je také důvodem k obavám. Realizace všech těchto plánů by mohla mít extrémně negativní důsledky pro regionální a globální stabilitu. Právě tato hrozba byla označena jako priorita ve zprávě Izborského klubu Zítra je válka, provedené na začátku roku 2013, a taková shoda hodnocení je důležitým znamením, že prezident Ruska a Izborský klub jsou pracující na stejné vlnové délce v jednom informačním poli. Prezident znovu upřesnil parametry a priority rozvoje ozbrojených sil. Klíčem bylo a zůstává vybudování jaderné triády, vývoj nových strategických raketových systémů pro pozemní, námořní a vzdušné starty a výstavba flotily jaderných ponorek. Zpráva zároveň poprvé v těchto letech vyslovila potřebu posílit naše zpravodajské a informační schopnosti. Prezident si ve svém poselství stanovil za úkol vytvořit globální zpravodajský systém. Nesmírně důležitou věcí je vytvoření globálního zpravodajského systému a systému určování cílů, který bude fungovat v jediném informačním prostoru a reálném čase v zájmu ozbrojených sil Ruské federace. S tím souvisí i posílení naší vesmírné skupiny. Poprvé byla Arktida jasně označena jako nejdůležitější strategická oblast a zóna životně důležitých zájmů Ruska. Po mnoha letech vymírání a degradace arktická ruská civilizace znovu ožívá a je plná štáv života. Začala obnova řady arktických letišť a také obnova vojenských základen na Nové Zemi a na Novosibirských ostrovech. A to vše naznačuje, že severní vektor se stává klíčovým vektorem pro rozvoj Ruska. Rád bych věřil, že vše, co řekl ruský prezident Vladimir Putin, bude realizováno. Můj Kalašnikov o Michailu Timofejeviči Kalašnikovovi toho bylo v těchto dnech řečeno již hodně. Proto nebudu opakovat slova, která jsou správná, ale již se stala banálními z nekonečného opakování. Řeknu vám jen o svém Kalašnikovu. Své první aliasy jsem si vyzvedl v 6 letech ve vzdálené posádce, v otcových kasárnách. Bylo to velmi těžké, páchlo to kořeněně po střelové oceli, strojním oleji a hned se zdálo překvapivě dokonalé. Zdálo se mi, že držím v rukou nějakého živého tvora. Silný, dravý, nemilosrdný. A zamrazilo, jako by mě poslouchalo. Tak to hlídací psi mrazí, když je noví lidé poprvé pohladí. Naslouchají energie těch, kteří je hladí. Pak jsme odjeli z posádky do Moskvy a otcova zbraně se ponořila do mlhy dětských vzpomínek, kde jsem se snažil zvednout ak a pomáhal vrchnímu seržantovi čistit TT. Teprve v 9. třídě se mi znovu otevřela zbraňová místnost kanceláře NVP a konečně jsem mohl ocenit úžasnou jednoduchost a dokonalost výcviku ak, když jsem vypálil prvních 9 ran ze 7. Ráže 62 na letním soustředění na cvičišti Alabino. Kulomet už mi nepřipadal jako nesnesitelný blok, byl pohodlně těžký, nedětská hračka, ale také PPSH s objemnou pánví zásobníku pod hlavní, která nezatěžovala ruce. V srpnu 1980 mi padl do rukou můj Kalašnikov. Do konce života jsem si pamatoval jeho číslo UB-089. Není nový, ale ani starý, s lehce odřeným zamodráním krytu přijímače a sem tam oprýskaným lakem na červeném nalepeném zadku. Akem je na vrcholu svých ocelových sil. 4 roky byl mým věrným přítelem a společníkem. Šel jsem s ním na strážní službu a on mi seděl na pravém rameni jako navyklý jezdec, zatímco jsem přešlapoval nekonečnými směnami. Pomohl jim promarnit hodiny a stal se projektilem pro nácvik nejrůznějších technik zbraní, výpadů, úderů bajonetem, zásobníkem a pažbou. S ním jsem oslavil nový rok 1983 na zasněžených, mrazivých cestách Lvovské Levandovky, okresních skladišť. Během hodin taktiky jsem s ním útočil a omračoval jsem se prázdnými dávkami. Spal jsem s ním v obětí na dně příkopu nebo v zadní části Uralu.
Absolvovali jsem s ním testy a střelecké standardy a tady byl nejlepší. Nikdy jsme nedostali méně než a. A dokonce jsem to schoval v hustém křoví na okraji pošty, když jsem se vydal na nájezd na jahodové pole přímo za plotem hlídaného statku. Naučil mě spoustu všemožných nezbytných i nepotřebných vychytávek. Nabíjet se úderem o podlahu, vyrážet nabiják úderem dlaní, nejrůznější salta a rotace kolem těžiště a mnoho dalšího. Abych byl upřímný, když jsem odmaturoval, rozloučil jsem se s ním jako se svým nejvěrnějším kamarádem. Důkladně jsem ho vyčistil, až po ty nejskrytější škvíry, kam se dá jen hlavicí jehly, namazal podle potřeby a vytřel do sucha. Vložil ji do pyramidy a naposledy pohladil její páteř, kryt sluchátka a zadek, odešel, aniž by se ohlédl. Z nějakého důvodu jsem se styděl, jako bych opustil přítele. Pak mýma rukama prošlo mnoho různých ak a mnoho tisíc kulek provedlo mou vůli, někdy s prospěchem a smyslem a někdy bez jakéhokoliv užitku, pro zábavu, jednu z nejoblíbenějších zábav skutečných mužů. Co mohu říci o Kalašnikovovi? Existuje jeden strašlivý vojenský sen, o kterém se ruskému vojákovi ani nesní. Nikdy, protože prostě neví, co to je. Sen o selhání jeho kulometu. A za to, Michail Timofejevič Kalašnikov, poklonte se až k zemi. Blahoslavená vzpomínka na génia. To bolí informační bombou minulého týdne se stal vzkaz zveřejněný nezávislýma Jiva Gazeta, že údajně v roce 2012 na samém konci svého prezidentského úřadu Dmitrij Medveděv tajným dekretem udělil titul hrdina Ruska tehdejšímu ministru obrany Anatoliovi Serbiukov. Publikace odkazovala na jistého předsedu Sdružení záložních důstojníků ozbrojených sil Megapir Vladimira Bogatyreva. Tato zpráva byla šokem. Nejvyšší ocenění země na hrudi muže, jehož příjmení se prostě stalo symbolem korupce a krádeže, doslova zvedlo veřejnost na zadní nohy. Tato zpráva je ale mírně řečeno vedlejší. Poprvé byla informace o ocenění bývalého ministra obrany vhozena do mediálního prostoru před rokem a poté se nepotvrdila. Neexistovaly žádné skutečné zdroje, které by tuto zprávu potvrdily a ona tiše spočívala v Bohu. Ale tentokrát byla detonace zpráv taková, že Kreml i Bílý dům byly nuceny vyvrátit informaci o udělení titulu hrdina Ruska bývalému ministru obrany Anatoliovi Serdjukovovi. Serdjukov nebyl udělen titul hrdiny, řekl agentuře Interfax zdroj z ruské prezidentské administrativy. Totéž řekla agentuře RIA Novosti tisková tajemnice Dmitrije Medveděva Natalia Timaková. Zajímavé je zde ale něco jiného. Člověk má plný dojem, že se někdo vytrvale snaží připravit veřejné mínění na to, že Serdjukov stejně unikne trestu. Buď se začnou šuškat, že Serdjukov je skrytý hrdina a v důsledku toho automaticky spadá pod amnestii, pak najednou noviny začnou energicky zveličovat komentáře některých právníků, kteří tvrdí, že promlčecí lhůta pro článek vznesený proti Serdjukovovi vypršela a případ se chystá uzavřít. Poté začne diskuse o vážnosti článku a dojde k závěru, že jako poprvé bude Serdjukov s největší pravděpodobností odsouzen k podmíněnému trestu, pokud nebude vůbec zproštěn viny. Serdjukovův hlavní komplic, manžel jeho sestry Valerie Puzikov, velmi příhodně utekl z Ruska. V korupčním schématu postaveném tolikem sehrál roli rodinného trezoru, v němž byl evidován majetek a kapitál. Nyní se snaží přesvědčit veřejnost, že za všechno může Puzikov a Serdjukov prý nic nevěděl a je obecně obětí. Ku podivu druhá hlavní zúčastněná osoba zůstala stranou vyšetřování, bývalý náčelník generálního štábu Nikolaj Makarov, který spolu se Serdjukovem nese plnou odpovědnost za kolaps armády a zneužívání. Podotýkám, že Makarovovi se právě podařilo stát se hrdinou Ruska a za služby, které mu nenáležely, se odměnil titulem hrdina Ruska a svatojeřským křížem i. Někdo si velmi přeje omezit vyšetřování na úzké téma nedbalosti kolem základny Žitnoje, jako by si nevšiml nezměrných škod, které na obranné schopnosti země způsobily aktivity tandemu Serdjukov-Makarov a jejich nejbližších nohsledů. Při analýze celé této informační kampaně existují všechny důvody domnívat se, že jsme svědky koordinovaného úsilí určité skupiny lidí, možná celého klanu, zničit případ Serdjukov. Jde o demonstrativní porušení slibu mlčení Serdjukovovi komplice Vasiljevi, její čajový večírek s Ksenija Sobchak s ukázkou bytu a příběhy o tom, jak je nevinná. Jde o zapojení řady mediálních informačních zdrojů do kampaně za omluvu Serdjukova. Zdroje tvrdí, že cena za praní Serdjukova a Vasiljevi dnes začíná na 150 000 rublech za malý článek a příběhy v televizi začínají na 50 000, i když ne rublech, ale severoamerických dolarech. Rozhořčení nad tím, že před více než rokem pompézně zahájená trestní řízení ohledně zneužívání na ministerstvu obrany jsou pomalu, ale jistě rušena, utajována a nedostává se jim náležitého právního posouzení, se poslanci pokusili zahájit vlastní vyšetřování počínání ministerstva obrany, ex-ministra obrany.
Soubor dokumentů o skutečnostech vyžadujících prošetření předložila iniciativní skupina příslušnému výboru státní dumy dne 20. prosince 1993 s návrhem na vytvoření komise. Výzvu podpořilo 84 poslanců Komunistické strany Ruské federace a 19 eserů. Výbor pro ústavní legislativu a budování státu však tuto iniciativu odmítl pod záminkou, že 8 epizod zmíněných ve výzvě poslanců by se brzy mohlo stát předmětem soudního posouzení. Není možné vyšetřit to, co již vyšetřují soudní vyšetřovací orgány. Rozhodnutí výboru má logiku, ale toto odmítnutí Dumy vytvořit komisi pro vyšetřování korupce na ministerstvu obrany bylo mnohými interpretováno jako součást kampaně, která měla Serdjukova umít a zbavit ho rány. Je zcela zřejmé, že v nejvyšším vedení země dnes probíhá tvrdý boj mezi dvěma strukturami. Na jedné straně vyšetřovacím výborem, který plní požadavky prezidenta a s ním spojené kremelské skupiny obnovit pořádek v zemi a omezit korupci. A na druhé straně jsou klany, které jsou u moci desítky let a vlastně z ní udělali rodinný podnik, čímž se korupce stala součástí mechanismu řízení země. Tento boj není na život, ale na smrt. A případ Serdjukov v této válce je klíčový. Otázka je velmi jednoduchá. Bude úředník této hodnosti odsouzen a vyšle tak všem ostatním jasný signál, že v zemi již nejsou nedotknutelní? Nebo zůstane neotřesitelný hlavní princip fungování systému státní správy posledních 2 desetiletí imunita výměnou za loajalitu? Rozebereme-li posledních 20 let, uvidíme, že přes jakékoliv chyby, nekompetentnost, hospodářskou kriminalitu a korupci za to nikdy nikdo u moci nenesl žádnou odpovědnost. Hlavní bylo zůstat loajální a dodržovat pravidla hry. Dnes případ Serdjukov skutečně porušuje tuto chartu imunity. Proto je tak důležité, aby klany stojící za bývalým ministrem obrany tento případ zabrzdili a nedotáhli ho k soudu a odsouzení. A tady opravdu počítají s Putinovou sentimentalitou a jeho loajalitou k přátelství. Není žádným tajemstvím, že bylo období, kdy Anatolij Serdjukov nosil kremelské oblíbené a nejednou přijal prezidenta v rezidencích ministerstva obrany jako váženého hosta. Nyní se tato blízkost také počítá. Dnes musí nový ministr obrany Sergej Šojgu vyvinout obrovské úsilí, aby vyklidil augejské stáje, které po sobě zanechal klan Serdjukov. Škody na obranných schopnostech země jsou obrovské. A jen vůle a autorita mimořádného Šojgu a dovolí situaci pomalu, ale jistě napravit. Ale případ Serdjukov je prubířským kamenem pro současnou vládu, zkouškou dospělosti, která dá společnosti konečnou odpověď na otázku. Je současná politická elita v zájmu zachování země konečně připravena začít bojovat proti korupci, který dnes ohrožuje samotnou existenci Ruska? Nebo tento boj zůstane v kategorii sloganů? Brnění je silné. O filmu Dmitrije Rogozina Tanky. Uralský charakter v historii světové kinematografie se nestává často, že byste narazili na film, jehož autorem nebyl slavný režisér, ani producent, ani novinář nebo spisovatel, ale místo předseda vlády. Snad tento fakt není ani ve slavné sbírce rarit Guinnessově knize. A v srpnu letošního roku byl natočen dokument Tanks. Ural Charakter je unikátní 1,5hodinový příběh o legendárním Uralvagonzavodovi, jehož autorem byl místopředseda vlády Ruské federace Dmitrij Rogozin. Co je to za zvláštní rozmar? Někdo se zeptá. A bude se mýlit. Protože Dmitrij Rogozin není jen místopředseda vlády, Dmitrij Rogozin je osobou pověřenou dohledem a řízením našeho obranně průmyslového komplexu. Rogozin nese obrovskou odpovědnost za obnovu našeho obranného průmyslu po mnoha letech kolapsu a nedostatku peněz, za vybavení naší armády nejmodernějšími zbraňovými systémy. A tento film není potěšením znuděného úředníka. Ne, je to prakticky Matrix, programová disketa pro resuscitaci našeho obranného průmyslu, chvalospěv na jeho sílu, jeho schopnosti, příběh o tom, jaká je jeho skutečná role při vzniku a zachování našeho státu. Co víme o tancích? Vypadá to jako triviální otázka. Byly vydány tisíce knih, natočeny desítky filmů a internet je plný stránek s tankovou tematikou. Zdálo by se, že na tomto pozadí je prostě nemožné natočit něco originálního, říct nové slovo. Ale to není pravda. Nádrže. Ural Charakter je film příběh, film encyklopedie, je to celý dokumentární román o tanech, o továrně, o městě, o podniku. Toto je výprava do minulosti, historie uralského tankového obra od cara reformátora Petra Velikého, vychytralých uralských obchodníků výrobců bratrů Demidovových, kteří na Uralu založili hornictví a slévárny, až po dnešní unikátní vědecko-průmyslové komplex 21. století s kosmickými technologiemi a nejmodernějším vybavením. Film dokonale ukazuje kontinuitu ruských puškařů od dob Demidovových až po současnost.
Ano, historie tanků s uralským charakterem nezačala ve 20. století, ale mnohem dříve, s Petrem I. Císař reformátor naprosto dobře chápal, že to nebyly přírodní zdroje nebo technologie sami o sobě, co rozhodlo o výsledku celé záležitosti. Úspěch je vždy spojen se správným výběrem lidí. A hlavním talentem Petra Velikého bylo, že věděl, jak vybrat lidi, aby odpovídali jeho plánům. V ruštině je dobré slovo společník. To jsou demidové, kteří se stali takovými společníky císaře reformátora. Obchodníci, odborníci na těžbu. Vynikající organizátoři produkce. Toto období lze podmíněně nazvat první industrializací Uralu. Za prvé, historie Uralvagon zavodu je historií lidí. Jedineční lidé, legendární lidé, ti, kteří doslova vytvořili historii vlastníma rukama s velkým H, toto je konstruktér nejlepšího tanku druhé světové války, 34, Alexander Morozov a tvůrce nejběžnějšího tanku naší doby, T-72, Leonid Karcev a generální konstruktér, který zemřel na svém pracovišti v přelomových 90 letech, ale závod zachránil před kolapsem slavným indickým kontraktem Vladimirem Potkinem. Neznámá fakta, známé i neznámé činy, známé i neznámé války. Celá jedna kapitola filmu je věnována vývoji výroby tanků na Uralu. Na konci roku 1941 byl ze západní části země do Nižního Tagilu evakuován tucet velkých podniků a výzkumných ústavů, včetně hlavního sovětského tankového obra, Charkovského traktorového závodu. Válka donutila SSR, stejně jako v době Petra I., zahájit industrializaci Uralu. Každý druhý T-34 byl vyroben právě zde, v Nižném Tagilu. A celkem během válečných let sjelo z uralských montážních linek více než 100 000 tanků. Byla to skutečně válka technologií, válka motorů. Sovětské tanky se ukázaly být nejen kvalitnější než Hitlerovi, ale také mnohem levnější a technologicky vyspělejší na výrobu. Pro každý hitlerovský panzer sestavil SSR 5 vlastních tanků. Do konce války každou půl hodinu vyjel z brantovárny nový tank. Film Tanky Uralská postava je strhující než jakákoliv detektivka. Obzvláště působivý je příběh o soutěži mezi dvěma konstrukčními kancelářemi, dvěma tankovými školami a dvěma unikátními bojovými vozidly. T-72 a T-64, vyprávěný poprvé na plátně. Tato rivalita je celou érou stavby našich tanků. Konfrontace dvou způsobů rozvoje tankového průmyslu. Revoluční tank versus evoluční, Uralská škola versus Charkovská. Více než 30 000 tanků T-72 bylo vyrobeno v Sovětském svazu a licenčně ve více než 40 zemích světa. A létající tank T-9C se na počátku 21. století stal nejprodávanějším bojovým vozidlem na světě. Film Dmitrije Rogozina je jedinečnou příležitostí projít si montážní dílny závodu, vidět, jak se rodí nejpokročilejší bojová vozidla 21. století, jak vznikají a testují nové modely a jak je testují války a konflikty. Historie Uralvagon závodu je nejjasnějším příkladem toho, jak jeden závod rozšířil celý tankový průmysl v zemi. A to dělali lidé se zvláštním uralským charakterem. Jejich hrdinská práce a velký talent umožnili Rusku zůstat tankovou velmocí. Historie uralských tanků je živou historií ruského lidu. Není proto vůbec překvapivé, že i v kostele vedle Uralvagon závodu je jediná ikona na světě, na které jsou vedle pravoslavných světců a andělů vyobrazeny tanky Nižní Tagil. A lze jen poděkovat autorovi za úžasně bohatý, jasný, zajímavý film. Filmová oda. Oda na lid ruského vojensko-průmyslového komplexu. Inženýrům, dělníkům, konstruktérům, testerům, všem těm, kteří vlastníma rukama kují neporazitelné zbraně pro naši armádu. Na konci filmu Dmitrij Olegovič říká, že se dnes pracovníkům ruského obranného průmyslu dostává zaslouženého respektu a cti. A film Tanky. Ural charakter je nádherným pomníkem odvahy a talentu našich zbrojařů. Část I. Zpráva v první linii. Ukradená Ukrajina. Situace s Ukrajinou jasně poukázala na nedůslednou a nejasnou politiku, kterou Rusko v posledních 20 letech provádělo vůči své sousední zemi. 20 let nepřetržitého flirtování s po sobě jdoucími mistry Kravčukem, Kučmou, Juščenkem a Janukovičem, kteří jako jeden obratně a bezohledně ukradli haléře ekonomických peněz z ruských kapes, deklarovali svou lásku a přátelství a jako jeden okamžitě zapomněli o všech slibech, jakmile tato pomoc byla přijata. Poté běželi tančit hopaku před hostujícími pány z Washingtonu nebo Berlína, líbali jim ruce a přísahali věrnost. 20 let se experti dohadovali s Kremlem a trpělivě vysvětlovali, že Ukrajina není jediný stát, ale konglomerát nacistického západu, Petlurova Kyjeva a východu Novorossia, že západní faktor jistě bude dá o sobě vědět a může se ukázat jako rozhodující. Nadarmo.
V důsledku toho jsme viděli revoluci na Majdanu, kterou provedli západní nacisté a různé extremistické lůzy, které se k ním připojili. Za celé ty 2 měsíce jsme neviděli žádný anti-Majdan. Jediným anti-Majdanem byl neotřesitelný, tichý Berkut, který odolal hroznému náporu nenávisti a vzteku. Berkut ale Ukrajině nevládne. Je to jen nástroj, nádherná zbraň, ale držela ji ochablá, třesoucí se ruka. Berkut byl nakonec odstraněn z ulice a byla podepsána úplná kapitulace militantů na Majdanu. Západ vyhrál. Není třeba se oddávat iluzi, že Majdan je dočasná temnota a místní fenomén. Že východ Ukrajiny je pro Rusko a chce s ním spojenectví. To už dávno neplatí. Východ jsme si odcizili hloupými plynovými válkami z počátku 21. století a cynickými výpočty dluhů. Zvažovali jsme ukrajinského seniora, ale Dněpropetrovsk a Poltava, Charkov a Berdansk seděli bez plynu a elektřiny. Propaganda a neustálé vymývání mozků udělali své. Dnes je téměř zvykem obviňovat Rusko ze všech problémů Ukrajiny. Nepůjčuje plyn ani peníze, dusí to. Dává, nestačí. A ne tomu, kdo to potřebuje. Dnes je i na východní Ukrajině postoj k Rusku krajně ostražitý. Nyní je tam cesta do Evropy ve prospěch. Projevy pana Klička o skromném, ale důstojném životě v evropské rodině dnes připravují Ukrajince o zdravý rozum lépe než jakékoliv opium. A nikdo se ani nesnaží položit si otázku, z čeho může Ukrajina žít v evropské rodině, kde nikdo nedá ani cent za nic. Kde je zdroj zisků a prosperity Ukrajinců na západě? Jeho průmysl je prakticky mrtvý a strašně zastaralý. Neodolá žádné konkurenci, stejně jako ji neobstojí zemědělství. Bohaté ukrajinské černozemě jsou samozřejmě bohatstvím Ukrajiny, ale zastaralé technologie a předpotopní zpracování z nich udělají v lepším případě obyčejnou komoditu, která si velmi brzy najde zahraničního vlastníka. Domorodci budou pracovat pro tohoto pána za haléře a přestanou být pány své země. Ale Východ to všechno pochopí i bez nás. Nikdo tady dnes nechce poslouchat Rusko. Stále před námi stojí jen Krym. V Rusku stále vidí naději a podporu. A proto by naší jedinou srozumitelnou politikou v postmajdanském ukrajinském prostoru měla být jasná a jednoznačná formulace našich národních zájmů. Otevřená a silná podpora pro ruských stran a sil. Musíme chladně a klidně oddělit naše investice na Ukrajině. Není nesmyslné házet miliardy do Janukovyčova bezedného sudu, odkud je jeho dvořané a příbuzní odnášejí s vanami a nabíračkami, ale investovat naše peníze zcela konkrétně do projektů s těmi regiony, kde je vysoký ruský vliv, kde je podpora spojenectví s Rusko je žádoucí. Tam musíme budovat schéma ekonomických výhod, vytvářet pracovní místa, společné podniky a humanitární projekty. Odtud by měli být talentovaní mladí lidé zváni do Ruska ke studiu. Pouze tím, že v těchto regionech vytvoříme slušný život, přivážeme je k nám rubly a zbožím, jazykem a kulturou, sympatií a vírou, jedině tak budeme schopni obrátit Ukrajinu k Rusku. Hajdamáci z Majdanu mezitím pomalu, ale zarputile obracejí čumacký vozík Ukrajiny na západ. Dovolená v Simferopolu. V Simferopolu je vše v klidu. Přesněji řečeno i slavnostní. No, takovou explozi energie a protestu od ospalého a politického Simferopolu jsem nikdy nečekal. Nyní po městě chodí stovky lidí, mávají, drží a zahalují se do ruských a krymských vlajek, hraje hudba a koná se několik shromáždění najednou. Všichni jsou proruští, za svobodu a nezávislost Krymu. Nejsou tam žádné masky, barikády ani zbraně. Je zde mnoho dětí, kavárny a obchody jsou otevřené. V budově ministerstva vnitra je zablokován kyjevský pověřenec, který ve skutečnosti vyvolal nové kolo krize. Byl jmenován v rozporu s krymským zákonem a v noci vydal rozkaz k útoku na nejvyšší radu, ale policie se v budově setkali speciální jednotky a po krátkém zúčtování policie útok zastavila a vrátila se na své místo umístění. Bylo to poté, co premiér Aksenov převzal ministerstvo vnitra Krymu pod svou osobní kontrolu a převedl jej do republiky. Po tomto rozhodnutí byl vydán dekret o obnovení oddělení speciálních sil Berkut v rámci ministerstva vnitra Krymu, po kterém začal službu Simferopol Berkut. Krymští Tataři také slouží jako součást sebeobraného oddílu Sevastopolu. Také řada tatarských organizací deklarovala podporu Krymům a rozšíření statutu Krymu. Mejlis se postupně ocitá v izolaci. Ozbrojené oddíly nadále střeží klíčová zařízení na Krymu. Žádným incidentům nedošlo. Referendum o rozšíření pravomocí Krymu bylo o 2 měsíce odloženo a bude se konat 30. března 2014. Teď na Krymu žádná válka nebude, nyní panuje nepřetržitá hysterie, že válka začne v nadcházejících hodinách. Jsou uvedeny jednotky nasazené na Krymu, projednány plány a možnosti provedení operace. Abych byl upřímný, jsem k této hysterii velmi skeptický. Dovolte mi vysvětlit svou pozici.
Za prvé, vojenská operace takového rozsahu vyžaduje nejvážnější přípravu. Mlčím o tom, že nasmlouvaný počet vojáků prostě nestačí k provedení operace k ovládnutí území, jako je Krym. Pro takovou operaci je vyžadován minimální plnohodnotný armádní sbor 25-35 tisíc vojáků a důstojníků. Nyní je zde shromážděno sotva 15 tisíc pestrých vojáků. Ukrajinská armáda přitom už delší dobu neprovádí seriózní manévry. Její velitelství ztratilo zkušenosti s bojovým řízením takové masy vojáků. I v prvním čečenském tažení nám nasazení naší skupiny trvalo skoro měsíc a půl a všichni si dobře pamatujeme, v jakém stavu vojáci do Čečenska vstoupili a jak to s námi za další dva měsíce dopadlo. Navíc jsme tehdy bojovali proti vojensky špatně připravenému nepříteli. Čečenci měli v první válce vysokou morálku, ale jejich organizace, výcvik a dostupnost zbraní v první fázi byly extrémně nízké, ale to nám to nijak neusnadňovalo. Krymská sebeobrana, opírající se o černomořskou flotilu, s mámou medvídkem Ruskem přes Kerčský průliv je poněkud jiná. Nemyslím si, že v ukrajinském ústředí jsou úplní pitomci a jejich američtí poradci se marně perou sádlo s vhysky, počkej, až se Ukrajinci rozhodnou hloupě zopakovat náš počin z prosince 1994, hlupáku. I přes všechnu tvrdohlavost toho parchanta z Majdanu. Nestačí sem přivést vojáky, je nutné je doplnit, koordinovat v boji, střílet zbraněmi, uvést provozu schopnost techniky na přijatelné procento, nashromáždit potřebné materiální zdroje, palivo, munici, jídlo a tak dále. Zřídit polní nemocnice a opravny. Nakonec proveďte průzkum a rozdejte karty. To vše chce čas, a tohle zjevně nejsou 3 dny. Za druhé, navíc považuji za nepravděpodobné, že by operace proti Krymu okamžitě začala rozsáhlými vojenskými operacemi à la Jižní Osetie. Na toto hrábě si Američané těžko dovolí šlápnout po druhé. Je potřeba zachovat status quo a dosáhnout kvalitního casus belli, příležitosti. A to znamená, že buď musíme nechat policie jít a pokusit se to spustit jako nějakou policejní operaci, která se dostane do krve, nebo vytvořit velký nepořádek na samotném Krymu a spěchat tam někoho zachránit, no, stejné Tatary. Vše výše popsané jsou minimálně 2 až 3 měsíce výcviku od nuly pro dobře vycvičenou armádu, dynamickou, pevně stojící na nohou země, ale ne 2 týdny pro armády Half-Life a přesně stejné země. Ukrajina. Proto si myslím, že přesun ukrajinských jednotek na jihovýchod je spíše preventivní a čistě obranné opatření. V rámci kyjevské hysterie o připravenosti Ruska zaútočit na Ukrajinu a rozkrást celý východ si nehrajte. Se zhoršováním vztahů s Ruskem se vyjasňuje nezbytná konfigurace obranného prostoru. Kdyby se tato válka odehrála dnes, prostě si nedokážu představit, jak by mohla skončit pro Kyjev. Krym. Ruské jaro a na Krymu je jaro. Brzy, nečekaně teplo, jako by příroda sama spěchala ozdobit den osvobození purpurem rozkvetlých mandlí a sněhobílým mušelínem třešní. Zvůně květin se vám zatočí hlava. Jaro na Krymu, ruské jaro. V ulicích Sevastopolu jsou tisíce lidí. Smějí se, gratulují si, tančí, zpívají. Z obrovského podia v ruském domě, 10 kroků od Mola Grafskaja, zpívá kozácký sbor Kuban. Naši kozáci putují Berlínem, vystřídají je pozemštané a celé náměstí zpívá sborově. A o hukotu kosmodromu se nám nesní. Vítězství. Ukrajinská moc na Krymu zmizela rychle a nepostřehnutelně jako mlha před úsvitem pod čerstvým ranním větrem. Byl setřený jako klaunův makeup po dlouhé shov. Před hodinou tam byla a teď je pryč. Bylo to v Kyjevě, kde militanti správného sektoru v krvi, ohni a nenávisti vyrvali moc z dlažby majdanské nezávislosti, vytrhali maso z paláců na Brusevském. Upálili všechny, kdo nebyli spokojeni s molotovovými koktejly, ubili ty, kteří vzdorovali k smrti, netopíry a pomocí střel od střelovačů udělali díry do lebek vojáků Berkutu, posledních obránců legitimní moci. V Kyjevě napochodoval Majdan k moci nad kostmi a krví těch, kteří nesouhlasili, paralyzoval je strachem, zaháněl obyčejné lidi do klecí a dal starověké hlavní město jako cenu pogromistům a lupičům. Na Krymu nebyly žádné masky, žádné molotovovy koktejly, žádné boje, žádné pogromy. Nic. Kyjevská vláda prostě praskla jako mýdlová bublina a odhalila neuvěřitelně zřejmý fakt, Krym nikdy nebyl ukrajinský. Jednoduše mu zkroutili ruce a vnutili ho do samostatného kotce a opilý ruský prezident odvážně zamával bezprstým drápem. Hech, vzít to. Zničit tuto ohradu, zlomit všechna pouta a vymanit se z nenáviděného zajetí trvalo 23 let. Toto vítězství má 3 jména Alexej Chaly. Krátký, silný, šedovousý, vypadá jako epický rytíř. Starosta lidu. Právě on se stal jiskrou, z níž šlehal plamen krymského odporu.
Byl to on, kdo v nejtěžších a nejstrašnějších chvílích triumfu na Banderově Majdanu, kdy brutální nacistický bastard zrušil ruský jazyk, povolal Moskvany na nože, rozbil vše, co mu stálo v cestě, tehdy Alexej Chaly zorganizoval shromáždění v Sevastopolu vůle lidu proti fašismu na Ukrajině, kterého se zúčastnilo asi 20 000 lidí. A na tomto shromáždění byl prohlášen starostou lidu. Od této chvíle začalo odpočítávání pro nový Krym. Vladimír Konstantinov je předsedou nejvyšší rady Krymu. Sebraný, inteligentní, vyzařující klid. Byl to on, kdo klidně a pečlivě, dodržující každé písmeno zákona, prošel nejvyšší radou Krymu všechna revoluční rozhodnutí odmítnout se podrobit ilegální kyjevsko-majdanské vládě, stanovil datum a schválil program referenda. Sergej Aksenov, vůdce celokrymského sociálně-politického hnutí Ruská jednota, předseda Rady ministrů Autonomní republiky Krym, vrchní velitel Autonomní republiky Krym a Sevastopol. Jasný, energický, silný. Jen líní ho nesrovnávali s autorem slavného románu Ostrov Krym Vasilijem Aksenovem. Sergej Aksenov nesl na svých bedrech nejtěžší břemeno ekonomiky obleženého ostrova. Nyní jsou to statisíce důchodců a stovky škol, nemocnic a školek. A také vznikající armáda, která vyžaduje munici, jídlo a platy. Jsou na něm banky a ministerstvo vnitra. A to vše by mělo fungovat jako hodinky. Všechno a všichni. Tento triumvirát je dnes skutečným jaderným reaktorem krymské nezávislosti. Lidé mu věří, jdou za ním jako do bitvy. Březnové moře voní svěžestí a jakousi klíčovou čistotou. A nad Akhtiarským zálivem na vysokém, nevýslovně modrém nebi vlají prapory svatého Ondřeje lodí ruské černomořské flotily. Strašná sláva Ruska. Celých 23 let, které uplynuly od rozpadu SSR, žila černomořská flotila pod neustálým tlakem Ukrajiny. 23 let ukrajinské úřady potlačovaly flotilu, jak jen mohly. Jeho světla byla zhasnuta, kotviště jeho lodí byla odebrána a bylo mu zakázáno vyplout na moře. Došlo to tak daleko, že zbraně, potraviny a další materiálně technické prostředky flotily najednou začaly podléhat celní kontrole ze strany Ukrajiny a byly do flotily dovezeny skutečně jen se svolením Ukrajiny. Rusko nemohlo přivést do flotily jediný hřebík nebo jedinou plechovku guláše, aniž by předtím zaplatilo clo Ukrajině. Jedinečný precedens. Legálně zboží proudilo z Ruska do Ruska, ze skladů ruského námořnictva na lodě a části Ruské federace, ale uprostřed toho se náhle objevila Ukrajina, která na všechno toto zboží vzala clo a rozhodla se, co vpustit a co ne. Jakýsi pirát Tortuga, vzdávající hold projíždějícím lodím. Došlo to tak daleko, že vojenská nemocnice Černomořské flotily nemohla provádět plánované operace, protože Ukrajina při příští nákladní kontrole zakázala dovoz anestetik do skladů lékařského oddělení flotily. Ukazuje se, že mají zakázáno dovážet na Ukrajinu. Veškeré pokusy objasnit, že zdravotnický materiál se dováží nikoli na území Ukrajiny, ale na území Ruska, lodě a sklady Černomořské flotily, neměly žádný efekt. Po dlouhé debatě byla flotile milostivě nabídnuta, že tyto drogy nakoupí z Ukrajiny za přiměřené ceny. Dále více. Došlo ke zmrazení dodávek munice do flotily, za což Ukrajina požadovala také zaplatit clo. A kolik zlomyslných komentářů zaznělo v průběhu let z úst nejrůznějších politologů a odborníků, že dny ruské černomořské flotily jsou sečteny a její osud nemá smysl stárnout a rezivět, dokud nebude zcela odepsána na špendlíkech a jehlách. A nyní ukrajinská flotila, bezdomovci hromada šedých ocelových bloků, zamrzla ve vzdáleném rohu Sevastopolského zálivu. Slavutich, který se pokusil vyvázat, se zapletl do vlastních řetězů a bezmocně se pohupoval na mělké vlně. Ternopil nemůže vybrat kotvy, na které šlápl náš remorkér, hraniční čluny vyjíždí do vzdálené Oděsy a základna Donuzlav je uzamčena rezavým korytem Ochakova zaplaveným plavební dráhou. Osud ukrajinských vojáků na Krymu je tragický. Ve skutečnosti nyní změnili místo s černomořskou flotilou a nyní si musí vybrat mezi věrností Ukrajině a věrností Krymu. Je tu však ještě třetí možnost opustit službu a jak se říká, ocitnout se v jiném podniku. Politická historie zla. Dnes se k ukrajinským důstojníkům vrátila jako šílený bumerang. Ti všichni, ti, kterým je něco málo přes 40, 23 let už si vybrali, s kým zůstanou, s Ruskem nebo s Ukrajinou? A vybrali si Ukrajinu, přísahali jí věrnost a poskvrnili svou čest hanebnou skvrnou těch, kdo porušují přísahu. Pak jim byla slíbena rychlá kariéra, služba v prestižní evropské armádě, vysoké platy a bohatý důchod na bohaté ukrajinské černozemě. Místo toho dostali jednu z nejbídnějších armád na světě, skládku zastaralého vybavení, mizivé platy a naprostý nedostatek jakýchkoliv vyhlídek, kromě malého vedlejšího pozemku u zděděné rodičovské chatrče. Tak teď si musíte znovu vybrat.
Mám tomu všemu zůstat věrný, nebo podstoupit další riziko a narukovat do krymské armády? Chápu humánní logiku krymských úřadů. Proč tyto válečníky nevydat na pospas osudu? Ale, pro boha, nechápu, proč Krym potřebuje tyto landsknechty? Vzpomínám si na pozdní podzim 91, jak jsem šel po těch samých ulicích a moje srdce jako by bylo rozervané zoufalstvím. Byla to doba poražených. Už nebylo spojení. Žádná budoucnost nebyla. Nic nebylo. Tehdy nás opustila i naděje. Flotila čekající na divizi byla připoutána k hradbám nábřeží. Zmatený, demoralizovaný. V Moskvě a Kyjevě sdíleli pánové a lordi kanceláře a ptali se na cenu majetku lidí, ještě nevěřili v nadcházející éru velkého chvatu. Utápěl jsem své svědomí kyselým pivem ze skleněných plechovek, počítal před očima zlevněné haléře a hloupě poslouchal Goebbelsovu propagandu o tom, jak skvěle si budeme žít všichni, až půjdeme do našich národních bytů. Jak svobodní Ukrajinci budou panikařit na chlebu a sádle, bez Moskvanů. Samotný Kyjev ale Krym od sebe odstrčil. Ukrajinské vedení drželo Krym 23 let v těsném límečku, autonomie, která mu byla přislíbena, byla všemožně omezována, potlačována a nahlodána. Na Krym probíhal nepřetržitý útok. Sevastopol byl obecně v pozici okupovaného nepřátelského města. Na 23 let do něj Kyjev jmenoval gauleitery, čímž mu upřel právo na svobodné volby, které garantovala ústava Ukrajiny. Nejvyšší rada Ukrajiny dokonce nepřijala žádný z několika stovek návrhů zákonů, které během let připravil krymský parlament. Krymu bylo jasně ukázáno jeho místo, dobytá země bez práv. A jen, jako houby po dešti, zde vyrostly statky oligarchů a úředníků, kteří téměř za nic skoupili krymskou riviéru, postavili si luxusní paláce a vily, zatímco infrastruktura Krymu stále více sklouzla do středověku a nezaměstnanost se stala skutečnou metlou obyvatel Krymu. Rusové byli vymazáni z dějin Krymu všemi možnými způsoby. Ruské školy byly uzavřeny, ruské instituce byly ukrajinizovány, kancelářská práce v ruštině byla zakázána. Dokonce i nápisy na pomnících krymské války začala nová vláda psát v angličtině a ukrajinštině, jako by to byli ukrajinští syčevikové, kteří stáli na smrt na Malatohovském kurganu a odrazili útok britské lehké kavalérie poblíž Balaklavy. Ukrajina udělala vše pro kolonizaci Krymu, ale všechno šlo během jednoho dne vniveč. Krym je svobodný. A teď jsem měl to velké štěstí, že jsem viděl ruskou renesanci, ruské vítězství. Ne všechno bude jednoduché. A k finálnímu znovu sjednocení obou částí celku vede ještě velmi obtížná cesta. Ale dnes se nám před očima tvoří dějiny, Krym se vrací do ruského světa, do bratrské rodiny národů. Pevnost Krym. Vojensko-strategický význam návratu Krymu. Sevastopol, město ruské slávy, zrovna nedávno se v ruské vojenské expertní komunitě vedly dlouhé a pomalé debaty o budoucím osudu ruské černomořské flotily. Nejzkušenější odborníci mezi sebou soupeřili, aby dokázali nesmyslnost další přítomnosti flotily v Sevastopolu a zbytečnost stávající dohody o přítomnosti flotily na Krymu. Zasazovali se o urychlené stažení lodí do Novorossijsku, kde bychom, i když v medvědím koutě Černého moře, mohli rozvíjet flotilu, aniž bychom se na kohokoliv ohlíželi. Střízlivý odborný posudek. A vzpomínám si na reakci našeho autora, kapitána 1, hodnosti Vladimíra Záborského, suchý, energický, sebraný, který jednou přede mnou jako námořnictvo jednoho takového diskutéra náhle přerušil. Co to plácáte za nesmysly? Dokud bude naše flotila na Krymu, Krym není pro Rusko ztracen. Pamatuji si téměř posměšný pohled odborníka na postaršího Kaperanga. Před 10 lety mi samotná myšlenka na návrat Krymu připadala téměř kacířství. A dnes na starého námořníka vzpomínám s lehkým smutkem. Jaká škoda, že se nedožil dnešního dne. Den, o kterém jsem tolik snil. Den jeho spravedlnosti. Pro kapitána 1 hodnosti měl Záborský pravdu. Zatímco černomořská flotila byla na Krymu, Krym nebyl pro Rusko ztracen. A byla to černomořská flotila, která hrála klíčovou roli v ruském jaru v roce 2014 při osvobození Krymu. Ne, jeho námořníci nejeli s puškami na obranu Perekopu a nekopali zákopy na předměstí Sevastopolu a ani nemuseli vynášet lodě na moře. Ale důležitější než všechny ty manévry a pochody byla prostě jeho přítomnost na poloostrově. Bitvu o Krym vyhrálo Rusko podle nejlepších tradic Sun Tzuova umění války, bez jediného výstřelu a bez jediné kapky krve. V nejkritičtějším okamžiku se flotila stala určujícím geopolitickým konceptem. To, čemu se říká faktor síly. Právě ruská černomořská flotila se ukázala být mocenským faktorem, který určoval běh událostí na poloostrově.
Přítomnost flotily paralyzovala místní promajdanské úřady, svázala ruce a nohy kyjevským chráněncům a pověřeným osobám, donutila policii ASBU zůstat v mezích zákona, jednat opatrně a nesměle. Právě pocit flotily za nimi dodal sebevědomí a energii obyvatelům Sevastopolu, kteří šli na shromáždění s heslem Rusko, jsme opuštěni, vezmi nás zpátky. A jednomyslně prohlásil, že Sevastopol již neuznává nejnovější rozhodnutí Nejvyšší rady Ukrajiny a události odehrávající se v Kyjevě považuje za převrat. Zde byl na tomto shromáždění zvolen starostou Sevastopolu Alexej Chaly, který vedl odboj a převzal kontrolu nad městem. A poté, co vzplanul Sevastopol, Simferopol, Kerč, Feodosie. A všude, spolu s nadějí na pomoc nebeských patronů, byli Krymci posíleni svou vírou v ruskou flotilu, v to, že ruská černomořská flotila byla s nimi. A to je přesně důvod, proč výskyt zdvořilých ozbrojenců na ulicích způsobil nepopsatelnou radost. Pro Krymčany se tito lidé stali hlavním znamením, flotila je s nimi, Rusko je s nimi. A přestože slušní lidé, kteří se objevili doslova odnikud, neměli žádný vztah k flotile a nijak se neidentifikovali, populární pověsti je okamžitě připisovali námořní pěchotě. To bylo. A pak bude referendum, ve kterém Krym téměř jednomyslně rozhodne, tím jsem si jistý, stát se součástí Ruska. A úžasný svátek národní jednoty, který se navždy zapíše do dějin Ruska. Musíme si teprve uvědomit a docenit význam jedinečného geopolitického předmostí, které bylo vráceno Rusku, ovládající nejen celé Černé moře, ale také oblast průlivů, Balkán, Kavkaz a Blízký východ. Z jeho území jsme schopni zachytit rakety ze Středomoří a Jadranu. A teď budeme muset Krym znovu rozvinout. Je nutné provést audit vojenské infrastruktury Krymu, která byla téměř čtvrtstoletí zničena a degradována. Vytvořte plán jeho obnovy a rozvoje a krok za krokem obnovte mocenskou architekturu poloostrova.